Partnerem podcastu je Investown, platforma umožňující mikroinvestice do nemovitostí již od 500 korun. Funguje to tak, že si jednoduše založíte účet, následně vyberete ze seznamu nabízených příležitostí a do vybrané investujete. Aktuálně se průměrný roční výnos pohybuje kolem 5%. Zisk vám generuje podíl z nájmu, který nájemci platí. Vzhledem k vysoké inflaci může být tak Investown alternativou, jak s ní bojovat. Pro registraci využijte odkaz v popisku, kde najdete i více informací. A samozřejmě nezapomeňte na to, že každá investice sebou přináší určitá rizika. Takže investujte vždy pouze částku, jejíž případná ztráta zásadně nezhorší vaši ekonomickou situaci. Dnešním hostem u kulatého stolu je Vladimír Čapek, vítěz reality show Survivor. Ahoj Vláďo. Ahoj. Dobrý den. Ještě než se dostaneme k tomu, co se dělo na ostrově, tak já bych začal castingem, protože jsem viděl, že Nova teďka znova vyhlásila casting. Tak jak probíhal ten tvůj? Jak jsi se na to připravoval? Bylo to docela zvláštní. Já jsem se už vnitřně smířil s tím, že do takovéhle soutěže se prostě už nedostanu. Přece jenom se blížil 45. rok mých narozenin, kam tak to už jako fakt asi nevíde. Ale přítelkyně, která sleduje Instagramy hráčů v americkém Survivoru, tak nejspíš to způsobilo, že jí na ní vyskočilo, že Nova má casting na Survivor. Takže mi to oznámila. Já jsem se druhý den na to hned podíval a vyplnil jsem tedy online přihlášku na webových stránkách Novy, tak jak to asi můžou udělat i ostatní. Oni tam chtěli i video. No. A jaký jsi měl ty to video? Čím jsi je vlastně přesvědčil? Ježiši Kriste, to video. Já jsem to opravdu udělal hned ten druhý den, takže jsem do práce přijel o hodinu dřív. Vzal jsem si do zasedačky taková ta typická IT zasedačka, kde máš ten blackboard, teda whiteboard, nějakou obrazovku černou za sebou. Měl jsem košili s kravatou a tak jsem se představil, jako že jsem člověk, který dělá IT security, ale že jsem jako boxoval, že jsem hrál americký fotbal, že mám prostě rád jakoby obecně sporty, že jsem velkým fanouškem, že jsem tatínkem od dcery. A když jsem si to video potom pustil znovu, co jsem se vrátil z ostrova, protože se mě na to někdo ptal, jak to video vypadalo, říkal, jako mohl bych ho někam poslat, Ne, to video se nedá nikam poslat, je tragický, je strašný, myslím si, že to nebylo rozhodně to, co zaujímalo. A docela mě překvapilo, že někteří z ostatních účastníků castingu říkali, že vlastně video ani netočili, že tam nahráli jenom fotky. Ono to nebylo povinný totiž. Tak. Myslíš si, že je pro ně bylo důležitý, že jsi znal tu hru, protože ty jsi říkal, že jsi to v tom videu zmínil. A mně přišlo, když jsem koukal na ty jednotlivý soutěžící, že jsi byl jeden z mála, kdo znal vlastně tu americkou verzi. Na jednu stranu mě to mrzelo, na druhou stranu to byla moje výhoda. Já jsem se ale nějakým způsobem, to je to moje slovíčko, nebránil jsem se případně ty lidi poučit, o co v té hře jde, co znamená, co to imunita, co jsou to aliance. A nemyslím si, že tohle byl ten hlavní prvek. Já jsem se pokoušel pídit, co způsobilo to, že jsem teda castingem prošel a byl vybrán. A bylo mi odpovězeno, že ve mně byl rozeznán hráč. Takže to, že jsem asi mluvil nejenom o tom, že tu hru znám, ale že jsem obrovským fanouškem té hry a že bych to chtěl vyhrát. A to jsem tam říkal od začátku. Já prostě do té soutěže jdu s tím, že bych strašně moc chtěl mít ten titul a že bych to chtěl prostě jako získat, když v duchu jsem si říkal, to tady asi říká každej, tak výsledkem toho, proč mě zbírali, bylo, že by mě rozpoznali toho hráče a rozpoznali ho asi dobře. Očividně jo. No a jak konkrétně probíhal ten casting? Teda ty jsi poslal tu, vyplnil jsi ten formulář, poslal jsi to video, fotografie a takhle, a pak tě někdo kontaktoval, teda že jsi prošel do nějakého užšího výběru a co následovalo? Za prvý byl jsem překvapen, že mě zavolali cirka do týdne od toho podání té přihlášky. A já jsem to srovnával ještě s castingem, když jsem se hlásil do Robinsonova ostrova dvojky, kde si pamatuju, že tam to trvalo snad až 3 týdny, než se mi někdo ozval. A ten čas není vůbec nějakým způsobem relevantní, protože na fyzických testech jsme se pak potkali i s lidmi, kteří oslovili z produkce do castingu třeba jenom 3-4 dny předtím, než probíhal fyzický test nebo fyzické testy. A to už jsem já byl třeba jako v castingu měsíc. Takže ty castingy probíhaly relativně dlouho. Potom, co mě zavolali, si mě vlastně pozvali na casting, který probíhá už před 5-6 lidmi. Byl tam Marek Orlík, to jsem hned rozpoznal, říkám, jasně, to je ten vítěz Robinsona jedničky. A byli tam samozřejmě lidi z té turecké produkce a byl tam kluk, který s náma potom vlastně po celou dobu v Dominikáně a vlastně tam byl hlavně z toho důvodu, že má turecké rodiče, to znamená, uměl perfektně česky, uměl perfektně turecky a má perfektně španělsky a to všechno bylo velkým předpokladem k tomu, aby pomáhal té produkci při natáčení v té Dominikánské republice. A chtěli tam po tobě i nějaký kamerový zkoušky nebo něco, jako jak člověk všechno mluví na kameru, co všechno chtěli předvádět? Všechno tam probíhalo na kameru.
A bylo tam pár otázek, řekněte nám něco o sobě, řekněte nám důvod, proč bychom měli vybrat jenom vás, to je taková ta klasická otázka z castingu. A vždycky to končilo tak, jako děkujeme, a když jsem odcházel, tak jsem se snažil dopídit, jako do kdy mi dají asi tak vidět, no to jsem se nikdy nedozvěděl, vždycky pokud to, tak se ozvem. A ozývali se relativně pravidelně, s tím, že jsem prošel vlastně takhle až 4 kolama těch castingů. A byl tam třeba kolo, kde jsem se sešel s Adamem na castingu a ještě s nějakou slečnou a tam už třeba byly otázky typu, co si myslíš o tady těch dvou. Už chtěli jako vidět, jakým způsobem se budeme spolu jakým způsobem buď, pardon, tam používám to svým způsobem, omlouvám se všem za to, jak se jakoby umíme ohodnotit, jestli umíme jít do toho nějakého konfliktu, anebo se držíme jakoby stranou. A já si pamatuju, že Adam do mě šel jako tenhle ten člověk se mi moc nelíbí a mám pocit, že bude zákeřný jak křivý. A vlastně vedle nás o Teresce mluvil, že je to sympatická holka, že si myslí, že by spolu vycházeli. A já jsem vlastně použil Adama jako svůj štít. Říkal jsem, ten kluk je tak upovídaný, že si myslím, že to časem bude vadit a já budu díky tomu jako skovaný v jeho stínu, protože ten trč bude mít na zádech on. To se vlastně taky potom jakoby stalo. A tím, že jsem se s tím Adamem potkával vlastně na těch castingzích, tak jsme měli takový vlastně dobrý pocit, že asi postupujeme pořád jakoby dál jako ty, kteří možná už jsou předvybraní a jenom se čeká, jestli se neobjeví někdo lepší. Takže to je asi ten osud, který mě s Adamem spojil, už to byl casting. A co nějaký psychotesty, aby eliminovali vraha, který tam někoho pak jako... Já jsem zmiňoval, že byly fyzické testy, byly samozřejmě i zdravotní testy a byly i psychotesty, takže psychotesty probíhaly, takže tam bylo asi nějakých 240 otázek. Mimo to byl teda rozhovor přímo s psychologem a takový ty klasické obrázky, který vám připadá nejhezčí, kterýho se děsíte, nakreslíte mi tady jako stromeček, že jo, života a tak dále. To všechno jsem věděl, že já dám, protože jsem prostě normální člověk, nikdy jsem netrpěl nějakou duševní poruchou nebo nemocí, zasnad teda myslím, nějakou uchylkou, taky o tom nevím. Zkrátka jsem si byl jistý, že těmhle s těma věcma jakoby projdu. Tohle je jedna z možností, kdy už můžou začít ty aliance na tom castingu, kde vy jste se tam potkali s Adamem. Kdybyste chtěli, tak už se tam můžete domluvit, což myslím, že jste i někde zmiňovali, že tam proběhl ten první kontakt. Co v tom letadle, když jste tam letěli společně? Tam jste byli nějak oddělený od sebe? Produkce se snažila oddělovat primárně tedy ty lidi, kteří spadali do kmene Mao, to znamená ty lidi, kteří byli označováni jako skupina celebrit a nás, já jsem v nás familiárně pojmenoval jako plebs, takže cílem bylo, aby jsme se mezi sebou nemohli moc bavit, takže nás opravdu se snažili držet na tom letišti, třeba když se čeká na letadla, to úplně nejde, ale opravdu jako vždycky tam byl někdo, kdo hlídal, aby jsme se k sobě nešli, nemohli si povídat, ale okukovali jsme samozřejmě po sobě, člověk už si dělá nějakým takovým svým očkem odhad, jako kdo se jak chová, kdo bude dominantní, kdo spíš jenom poslouchá. A v tom letadle toho místa je málo, takže nastražení uši, o čem se asi tak baví, jak žijou, jo, a že jsou takový jako free a docela veselý. A taky vás to samozřejmě trošku láká být blízko té celebrity nebo někoho, koho znáte z televize. Pro mě byla modla třeba Iva Pazderková, protože já mám rád stand-up komedie a prostě ji beru jako fantastickou právě tady z těch vystoupení. Takže jsem si třeba říkal v duchu, jako že by bylo fajn, až se s ní uvidím, si s ní promluvit a tak dále. No. Jak jsi se ještě před odjezdem na ostrov připravoval? Ty už jsi zmiňoval, že jsi schválně přibral několik kilo, tak ještě nějak zkoušel jsi si nějaký dovednostní cviky? Bude to znít vtipně, ale skoro každý den jsem si položil prostě v obýváku krabici a házel jsem do ní ponožky, jo, z velký dálky. Prostě, nebo jsem chodil z lahví od Coca-Coly a na tom víčku jsem měl pingpongový balónek a zkoušel jsem s ním prostě chodit a třeba vylíst na něco a zase z toho slíst, tak aniž by mi spadnul. Jsou to takové blbosti, já nevím, jestli tohle je zrovna ideální příprava na Survivor. O tom, že by člověk měl stlousnout, jsem bytostně přesvědčený, že to je ta jediná správná cesta, protože ty kila tam potom strašně chybějí. Ty lidi začnou relativně brzo odpadávat fungováním v tom denním režimu, to znamená, že třeba jenom celou dobu leží, pak jdou na ten souboj a pak se zase vrátí a jenom leží, protože jsou prostě unavený. S tím já jsem problém neměl, právě díky tomu, že jsem měl teda ten váhový nárůst a hlavně to byly tuky, nebyly to svaly, takže v tom si myslím, že byla tam moje výhoda a ta příprava hlavně byla strašně pohodlná. Nejenom, že jsem
samozřejmě chodil běhat a doma dělal nějaký cviky, protože to stejně dělám, pracuju v sedavém zaměstnání, že musím to tělo trošku jako rozhejbávat, jinak bych mě bolelo fakt úplně všechno, nejenom záda. Ale tohle z toho nabrání těch kil jsem považoval nejenom jako příjemnou věc, hlavně v prosinci, v období svátku a Vánoc, ale jako prostě logickou věc, kterou jsem věděl, že určitě zúročím, a zúročil. Jak jsi pak reagoval na to, když jsi slyšel, vlastně, když jsi dozvěděl o tom konceptu, že to bude půl na půl celebrity versus vlastně normální lidé? Je to naprostým standardem. I v těch amerických verzích došlo k tomu, že byli třeba fanoušci versus hráči. To byli předchozí hráči, ale co hráli Survivor. Tak. Ale logicky za to, za mě už jsou to třeba celebrity, ale tenhle ten formát, že se dneska už nasazují lidi, kteří jsou z obrazovky nějakým způsobem, používám to často, kteří jsou známí z obrazovek, se používají. Je to podle mě taky tím, že existují už dneska ty sociální média, kde jsou ty fanoušci, a ta produkce očekává, že když už ten člověk ty fanoušky má na těch sociálních médiích, že ta sledovanost se tím automaticky navýší. To je můj laický pohled, takže já jsem v tom neviděl žádný problém. Naopak jsem se těšil, kdo z lidí, kteří fungují jako mediálně známí, si opravdu troufnou zvládnout Survivor a jestli opravdu vědí, do čeho jdou. Mm-hmm. A nebyl tam trochu třeba problém v tom, že jsi říkal, že oni budou mít trochu jinou tu motivaci v rámci té soutěže, že už to bude tím trochu ovlivněný? To si možná můžeme říct dneska, ale pro mě jako jít do Survivoru byla motivace už jenom to, že tu soutěž můžu hrát, že opravdu budu někdo, kdo má možnost být někde na ostrově, musit si postavit něco na hlavou, aby mu na něj nepršelo, zažít tedy ty útrapy při těch přídělech jídla, které budou opravdu malý, a zároveň si zasoutěžit v těch soutěžích, které k tomu spadají, začít hrát sociální hru. To byla pro mě odměna, takže takhle jsem to vnímal, že to budou mít všichni ostatní. To, že jsem měl nějaký cíl, pro mě jako pro toho fanouška, cíl typu vydržet tam XY dní, dostat se do sloučení, vyhrát individuální imunitu a potažmo teda vyhrát celou tu soutěž, tak to byly obrovský skrytý přání a jako věřím tomu, že nemuseli všichni mít takovýhle ambice, ale věřím, že samotný ten zážitek být hráčem Survivor je dostatečná motivace, ať seš celebrita anebo plebs. Jak se tvářil zaměstnavatel na to, když jsi řekl, že odjíždíš na vlastně... Ani se nevěděl, jak dlouho. To je zajímavá historka. Když jsem se hlásil do Robinsonova ostrova, tak jsem se taky samozřejmě nejdřív poptal, jestli bych to měl dovoleno jít na 6-7 týdnů pryč. A protože je hrozně důležitý pracovat s lidmi, kteří jsou fajn, a já to štěstí naštěstí mám, tak jsem nikdy nenarazil nějaký větší problém. Prostě jo, ano, máš to povoleno. To samé tedy bylo teďkon se Survivorem, kde jsem... očekával, že by to mohlo být na 6 týdnů, takže jsem zase oznámil informaci, bylo by to na 6 týdnů, prostě měsíc a půl, s tím, že se člověk ale může vrátit klidně po 14 dnech, protože tam se prostě vyřazuje. Jasně, není problém. A když jsme teda už viděli, že jsme vybraný castingem, mě dokonce oznámili, že já jsem vybraný jako ten hlavní, ale jsou tam zároveň připraveni nějaký záložní hráči, protože tam ten covid a podobně, nikdo neví, jako jestli opravdu odletí. Tak jsme šli podepsat smlouvu na novu. A člověk z turecké produkce nám tam vlastně oznámil, že tento Survivor je drsnější, delší, že bude na 2,5 měsíce. Takže první, co jsem dělal, že jsem volal do zaměstnání svýmu šéfovi a říkám, Dane, ono to nebude na 6 týdnů, oni to mají na 2,5 měsíce. A prostě, no, hele, jako budeš chybět u těch zákazníků, chápeme to, ale jako máš to povolený 2,5 měsíce, prostě taky přežijem. A když jsem četl potom postupně tu smlouvu, která byla 50-stránková, ale prý standardní jako pro reality show, tak někde uprostřed těch stránek, to znamená 25-26, bylo zmíněno, že pokud ta show by měla jakoby nějaký úspěch nebo něco takového, tak si produkce může dovolit natočit o 12 dílů díl víc. A já jsem se ptal, co znamená 12 dílů, kolik dílů se počítá, že se bude vysílat týdně. Oni řekli, že 2, takže to je o dalších 6 týdnů navíc. Takže jsem znovu žhavil telefon a volal jsem do zaměstnání, říkám, tady je taková podmínka, že by to mohlo trvat nejenom jako 2,5 měsíce, ale až 4. A nebylo mi řečeno, že se to musí teda jako povolit ještě vejš, takže mi dá vědět. A dostal jsem krásnou odezvu, že pokud si jde někdo za svým snem, tak oni mu rozhodně v tom bránit nebudou. Takže já jsem měl povoleno opravdu odejít až na 4 měsíce. To je super přístup. To je krásný přístup a toho si vážím.
tajil jsi třeba na ostrově to, co děláš za práci? Já vím, že Adam ten to věděl, ale před ostatníma, že jsi neměl takový ten příběh, že ty peníze nutně potřebuješ, že máš dobrou práci a někdo tam šel s tím, jakože hele, já ty peníze prostě potřebuju, mám tenhle ten příběh, tak jestli jsi přemýšlel i nad tím to vlastně ostatním neříkat? Já vím, že to bude znít asi hloupě, ale já jsem tam fakt nešel kvůli penězům, takže mě nenapadla vůbec jako tady ta stránka té hry. No to chápu, že si třeba nešel kvůli penězům, ale že to by tě mohlo jako ti stížit ten boj ten titul. Že oni by si říkali, proč bychom hlasovali pro vládu, když on ty peníze nepotřebuje, i když vlastně pro tebe to nebyl ten hlavní důvod. Tak IT obor neznamená, že je každý milionář, že každý má dobrý peníze. Ono je otázka, na jaké pozici se v tom IT pohybuješ, a pokud bych byl ředitelem Apple, tak věřím, že asi jako ty peníze nějaký teda budu mít. Ale samozřejmě je spousta pozic, které jsou pouze srovnatelné asi s jakoukoliv jinou prací. Prostě děláš třeba servisního technika a tak dále. Tam se musíš teprve jakoby dostat vejš. Takže mě nenapadlo vůbec přemýšlet nad tím, že by mě někdo mohl vidět jako člověka, který má spoustu peněz, nemám. Ale někdo dobrá. Tak jestli myslíme tímhle s tím způsobem. Mně to nikdy nenapadlo, až ke konci vlastně, když jsme se o tom bavili už ve sloučení s Chili, mám pocit, tak tam byl taková myšlenka, jako že by bylo vlastně strašně hezký, kdyby tu výhru vyhrál někdo, kdo ty peníze opravdu potřebuje, komu by to mohlo změnit život. A v tu chvíli tou největší soupeřkou pro mě byla Joje. Protože ona má ten příběh, kdyby... Že by se jí to nejvíc hodilo. Logicky za to ano. Jo, tak to chápu. A taky Tomáš, ne, měl takový jako silný příběh, který teda se nedostal až do konce, ale tam mi přišlo, že to byl přesně jeden z těch příběhů, jako že on ty peníze, že mu změní ten život. Tomáš vyprávěl, jaké dopady měla korona krize na jeho podnikání, a věřím tomu, ale že takovýhle příběh by asi vytáhnul každý, když se ho zeptáš, tady mám 2,5 milionu, pojďte mi říct, jestli je potřebujete nebo ne. I já mám příběh, nemám pořád vlastní bydlení, je to můj sen, a to bydlení v Praze rozhodně 2,5 milionu nezachrání. Jo. Je to tady od bytu, mám pocit 7,5 milionu vejš, se zahrádkou, se pohybem podle mě někde 11 a tak dále. Takže ten příběh vytáhne asi každý, ale jako takticky nad tím myslet opravdu jenom jednou kolem té Johy, jinak já jsem prostě vždycky viděl, že se bojuje hlavně o to vyhrát nebo být vítězem, ať už to sebou nese cokoliv. Mě by to ani jako nepřekvapilo, kdyby si na tohle myslel, protože vlastně ty jsi se připravoval tak, že jsi schválně nabral nějaký kila, znáš americkou show, trénoval jsi si doma různý cvičení, dokonce si říkal, že jsi si pouštěl Ondru Novotnýho, když byl tady u nás na rozhovoru, aby si získal další informace. A je to vlastně v hrozném rozporu s tím, co já jsem tam viděl u ostatních soutěžících. A pak jsem se zpětně doslech, že tam byli třeba lidi jako Gábor, který když se vyhlásila soutěž o imunitu, tak si mysleli, že dostanou nějaký vitamíny, což je úplně něco jiný. Na druhou stranu, proč by si to ten hráč vlastně nemohl prožít celý od začátku? Proč ne? Já jsem člověk, který jsem rád na všechno připravuje, nerad jde do něčeho, kde ho něco překvapí, a pokud mám možnost se na to připravit, tak se na to připravím. Myslím si, že to je dobrá asi jako lekce i do života, ale to neznamená, že se dá připravit úplně na všechno. A jsou lidi, kteří opravdu hodíš je do vody a oni se naučí plavat, proč ne? Jako nevím stoprocentně, jestli to byla moje výhoda, protože mohla být survivorze, kde by třeba žádné imunity nebyly, mohlo by se fungovat s ostrovem nebo bez ostrova. I americký survivor vždycky přišel s nějakým překvapením, s nějakou novinkou, fire tokeny třeba ve 40. verzi. Já jsem šel do survivoru s tím, že já se stanu vězněm, produkce je věznitel, co mi řekne produkce, to jdu udělat. A takhle jsem byl nastavený na to, že jdu hrát Survivor. Nešel jsem tam s tím, že teď si tady trošku budu kempovat a užiju si sluníčko a jako moře. Jo. Toto jako ne. A to je to, co mi nejspíš pomohlo v tom nastavení, jak hrát Survivor. Neočekávat nic. Na druhou stranu, vysvětlovali vám nějak jako kompletní ty pravidla? To asi museli, ne? Když jste předtím jste jeli na ostrov, než jste vlastně do toho šli, protože tam mě pak jako překvapilo, že by třeba takovouhle věc nevěděl. Já věřím, že to bylo v té smlouvě, ale já jsem tu smlouvu zase tak jako úplně nepročítal. Byly tam pasáže typu, co se nesmí, žádné fyzické útoky na hráče, způsob, jakým by člověk urážel hráče, tak to všechno tam nějakým způsobem podchyceno.
nějakým způsobem, zase moc omlouvám, to tam bylo podchyceno a všechno by to přišlo v té smlouvě vlastně jakoby jednoduchý, rozumný, logický, proč to v té smlouvě je. O tom, co nás čeká, jak jsem to zmiňoval, každá verze Survivoru může být trošku jiná, může tam být nějaká novinka. Takže mé očekávání bylo samozřejmě trošku víc do té americké verze. Těšil jsem se nějaké typické souboje, které potom vlastně nebyly. Jedním z takových je pojídání hrozných věcí, hnusných věcí, někdy i rozmixovaných, někdy nerozmixovaných, někdy prostě máš jenom škorpiona mrtvýho a tak ho sněz, nebo vajíčko, kachní, ten volut, který vlastně, jako, kdo ho sní dřív. Takže, to už bohužel teďka taky nedělají v té americké, oni ho úplně opustili. Prostě nemůžeme brát Survivoru jako žádnou... Braňo říkal, to je Survivor, a já jsem zase říkal, v Survivoru je jediná jistota, že nic není jistý. Takže člověk, když se nastaví na to, že opravdu nic není jistý, tak hold prostě musíš umět prostě přijmout to, co zrovna přišlo. Taky si v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že člověk, který chce vyhrát Survivor, takže musí tu hru právě znát. A v čem konkrétně si myslíš teda, že byla ta tvoje výhoda? Když teda jasně znal jsi to, takže si věděl, že třeba se ti budou hodit kila navíc, věděl jsi, jaký typ těch soutěží, těch her tam je, tak na to ses mohl nějak připravit. A může to být i třeba ta taktika? Pokud jsem tam šel s něčím, co je pro mě velkým otazníkem, tak to byla sociální hra. A pokud jsem tam šel s nějakou věcí, kterou můžeme nazývat jakoby taktikou, tak to mělo být zkus být někde uprostřed, nevyčnívat, ale nebejt zase úplně na ocásku, který nic nedělá, nic neumí, nic nenosí a mít ten čas právě se tu sociální hru jakoby naučit v klidu, prostě postupně. Mi samozřejmě vůbec nevyšlo. Znalost té hry ti pomůže v jedné věci. Já jsem třeba hledal imunitu hned od začátku. Někdo nevěděl, že vůbec imunita existuje, ale to neznamená, že jsme neměli na ostrově lidi, kteří by o ní nevěděli. A taky to nebylo tajemstvím. Já jsem určitě zmiňoval, že cílem dvou kmenů je vyhrávat proti sobě tak, aby až přijde sloučení, to znamená všem vysvětlit, co znamená sloučení, jak to potom probíhá, že to je trošku jiná hra. Od sloučení dál už potom bojují všichni proti sobě, ale do sloučení vlastně všichni by měli táhnout za jeden pro vás. A to jsou podle mě aspoň ty hlavní prvky a aspekty hry, které jakoby člověk zná, co znamená kmenová imunita, že se bude hrát o výhry, že ty výhry jsou někdy takový jako dvojsečný, že to vypadá jako, že si vyhrál výhru, ale vlastně to spíš může způsobit rozkol potom v tom kmeni, který drží pohromadě. To byla třeba ta pizza, kterou vyhrál kmen Mao. Takže to by mohlo být bráno jako moje výhoda. Na druhou stranu, pokud si domluvíme zítra fotbalový zápas, tak očekávám, že nastoupí 11 hráčů na každé straně, kteří vědí, proč tam ten balón je, k čemu je branka a že tam je taky někdo, kdo bude brankařem. Prostě alespoň nějaký základ. Kdo byli ti další hráči? Kdyby ti tam třeba viděli, jak se potuluješ po lese, tak by je napadlo, že hledáš tu imunitu. Byl tam vůbec někdo takový v tom tvým kmeni? Mně to spíš přišlo, že možná Nikol v tom druhém a Chili věděli, ale v tom tvým jako původním. Ze začátku se to snažíš samozřejmě tajit, proč do té džungle jakoby chodíš, hodíš to za to, že jdeš chytat, že jdeš hledat kokosy, že jdeš hledat nějaký dříví na podpal a když už potom potkáš těch lidí víc, tak ono jim to samozřejmě dojde, že tam děláš něco jako navíc. Takže já jsem byl stejně od začátku hned v té pozici, kdy jsem věděl, že mi ta imunita vlastně může pomoct, protože jsem byl poslán hned do toho prvního duelu. Myslím si, že to nebylo překvapení, že zrovna já tam prostě se budu furt potulovat. Druhým faktorem, proč já jsem byl mimo to dění, je asi ten, že my jsme byli všichni nováčci, bylo tam prostě 12 lidí, kteří před kamerou moc nestáli a začali si najednou uvědomovat, že tam nějaká kamera je, že s tebou někdo dělá rozhovor, že můžeš mluvit na kameru teda o tom, co si myslíš, co máš v plánu. A přišlo mi, že je najednou pro ty lidi tohle co taková jakoby zajímavá věc, do které se tlačí, že tam chtějí být před tou kamerou, že se jim to líbí. A já se netlačím jako první do autobusu, nemusím si sednout hned první v kině na sedačku, takže i mě tohle to vlastně vyhovovalo, hele, oni tam teď točí něco na pobřeží, budou chtít asi jako ukázat, jak tam lovíme ryby, všichni tam u toho jsou, hurá, šup, já jdu do džungle dát tu imunitu, protože prostě pro mě ta herní strategie byla to, co vím, že by mě v té hře udrželo jako dál, než jenom se předvádět v té vodě. Takže to je možná i důvod, proč jsem na začátku byl tolik mimo záběry.
proč jsem se možná tvářil pořád kyselé jako kakabus a neměl jsem na začátku tolik sympatí. A teď vycházím jenom z toho, co mi píšou lidi, protože velmi často tam je, já jsem vám na začátku moc nefandila, vy jste byl takovej mě docela i nesympatický, ale pak se to nějak zlomilo a teď vám gratuluju, tak jako z toho vycházím. Já když jsem sledoval rozhovory s vítězi té americké verze z těch několika sérií, tak se tam objevovala jedna rada a to, jak poznat, kdo je s kým v alianci. Když sleduješ, kdo vedle koho v noci spí. Bylo to tak i v této sérii? Zkoumal jsi to, kdo vedle koho spal a sedělo to vlastně u tebe? Asi opět. Tady to neplatilo, já jsem spal třeba vedle Braně. A bylo to tak, že jsme se spíš oba dva cítili líp na kraji té plošiny a dál od ostatních, ale Enrik ten opravdu byl blízko třeba Aileen a VV hodně si rozuměli, měli k sobě blízko i věkově a tudíž bylo naprosto logický, že se k sobě našli i herně, jakoby tou strategií. U lidí ze Slovenska nebylo podmínku, aby u sebe leželi. Oni prostě tu vazbu k sobě měli přirozenou, prostě byli ze Slovenska, takže v tomhle tom případě to tak nebylo, neplatilo. A ještě jedna věc, ten přístřešek byl relativně velký pro 12 lidí, ale střecha, kterou jsme si postavili, nebyla dostatečná pro zakrytí 12 lidí. Takže jsme se opravdu mačkali tak nějak jenom, jako aby jsme byli v suchu a nebylo to zrovna ten důvod, podle kterého bys to poznal. Poznal jsi to podle toho, jak spolu ty lidi tráví čas. Nejčastěji samozřejmě jsem byl někde já s Adamem, kde jsme si povídali a to vždycky nejenom o hře, ale prostě jako obecně. A pak ty ostatní skupinky, no. Jako tam ta strategická hra a ta sociální hra byla z mý strany opravdu jakoby velmi špatná na začátku. V rámci asi obecně jako všech reality show se často mluví právě o taktice, o strategii. Myslíš si, že to může někdo vyhrát, když tam nebude mít žádnou taktiku, strategii? Když tam vložně přijde člověk, který bude autentický a bude se snažit prostě jen tak jako plnit ty úkoly, které mu dá, jak jsi říkal na začátku, bejt ten vězeň. Já jsem dával za příklad hráče, kterýho mám rád, Rasla. Ten byl mimochodem teď v té australské verzi. A ten se dostal do finále s holkou, která s ním držela celou dobu. Mám pocit, že ta holka toho v té hře moc nepředvedla, ale ten Russell naštval tolik lidí v té porotě, že mu to nedali, ač si myslím, že právě mu to dát měli, protože on opravdu byl za všema těma tahama té hry. Hrál skvěle, hrál fantasticky. Jediný, co hrál z pozice toho strašně namachrovaného egoistického chlápka. Ale tohle by zkousla ta porota, tak si myslím, že opravdu to dostat měl. Ale dali to tý holce. Takže dá se vyhrát i bez strategie, pokud hraješ strategii někoho jiného a jsi jeho správný parťák. Pak se mi líbil třeba hráč Rupert. To byl kluk, který nemusel vlastně hrát moc sociální hru, protože měl přirozený kouzlo toho, jaký on byl jako bytost. U nás si myslím, že měla třeba Ksenka strašně moc fanoušků, protože ona na ně působí strašně příjemně, je to ještě k tomu hezká holka a já kdybych nebyl mimo Ksenku a neměl vlastně informace od děvčat, že Ksenky je potřeba se zbavit, protože se jakoby drží bokem, ale zároveň je strašně silná, tak nevím, jaký by byl můj pohled na ní, kdyby jsme spolu byli od začátku a museli se poznat na začátku. Já jsem vlastně dostal informaci nějakou a s tou informací o ní už jsem potom pracoval, takže jsem ji vnímal jako člověka na vyhození bez toho, aniž bych ji poznal víc osobně. Prostě pro mě byla na odstřel a toho času, kdyby jsme se mohli víc poznat, vlastně tolik nebylo. Takže podle mě hráč může vyhrát Survivor, aniž by musel mít extra taktiku, jeho osobnost může způsobit to, že se dostane do finále a ta osobnost může způsobit i to, že ta porota mu to dá. Klidně, jo. Kdyby se VV vyměnila ve finále s někým z poroty, kdo si myslí, že by byl pro tebe ten nejtěžší soupeř ve finálové dvojici, kdo by tě mohl i porazit? Vypovědalo to, že by se do finále mohla dostat Chili. Chili byla strašně silná hráčka a mám pocit, že jako kdybych to měl srovnat v nějakým žebříčku, kdo chtěl ten titul, tak si myslím, že ona byla určitě taky hráč, který šel po tom titulu, že by chtěla vyhrát Survivor. A kdyby byla ve finále, tak dva hlasy si myslím, že by získala, protože ta jejich trojka je prostě
jsem to psal někde, to prostě přesáhlo ten Survivor a pokračuje to vlastně v civilním životě. A nejsem si jistý, jestli by právě porota hlasovala tak, jak hlasovala pro mě, právě kdyby tam byla. Čili to byl ten důvod, proč jsem prostě všem, a naštěstí to vyšlo, říkal, že Čili se do finále nesmí dostat, protože nejspíš ta porota dá nejvíc hlasů právě tý Čili. A že Čili musí být jako jedna z porotkyní, stejně tak jako Veronika a Niky. Takže třeba to, jak tato trojice nebyla moc oblíbená u diváků, což je vidět na těch reakcích na sociálních sítích, tak si myslíš, že od poroty by klidně ty hlasy Čili dostala? Myslím si, že ano, že ten vliv na tu respektive porota spolu tráví čas a hráči hrajou dál. Ta porota má velmi mnoho času o ty diskuzi o těch hráčích, o těch sympatích, o tom, co tam dokázali, proč to dokázali. A Niky byla tak skvělá, ona je tak skvělá, že k ní ty lidi s ní navážou dobrý vztah. A já jsem strašně moc se bál právě toho, aby ta Niky neměla vliv i na ty ostatní porotce, a pokud by tam zůstala některá z té trojice, tak vlastně ty hlasy té poroty by šly právě do toho, kdo by zbyl z té trojice, což byla v tom případě právě ta Čili. A jsem to tam hodně zmiňoval, ta Čili si to vlastně na konci strašně moc zasloužila, to finále. Ona prošla 4 duelama, porazila Xenku, což jako byl neskutečný počin, a myslím si, že i tohle to by nebylo jako, že dostane ty hlasy jenom tak, jako protože jsou kamarádky, ale ona by ty argumenty pro tu porotu opravdu měla. Takže za mě opravdu velmi nebezpečný soupeř do finále. Jak tu tvoji strategii ovlivnilo to, že jsi měl tolik těch imunit? Respektive jestli jsi hrál i s tou verzí, že když tam ta imunita nebude, tak půjdu touhletou cestou. Ne, to byla náhoda. Prostě mi ty soutěže šly a díky tomu jsem mohl být méně paranoidní, a díky tomu jsem byl i víc důvěřivý a hlavně jsem měl ještě jednu strašně silnou zbraň, a to byla ta skrytá imunita, kterou se mi povedlo najít. Takže já jsem do těch soubojů vlastně vstupoval s tím, že kdyby se mi náhodou to nepovedlo vyhrát, tak se pořád můžu zachránit tou skrytou imunitou, a to všechno mě strašně hrálo do karet. A to, že jsem vyhrál ty souboje, tak to vlastně začalo tím prvním, kdy jsem porazil Tomáše, protože toho jsem vnímal jako největšího adepta na to odepínat mi právě ty body. A tam to Tomáš prostě zkazil. 5-1-0, já jsem to otočil na 2-1, vyhrál jsem tím svoji první individuální imunitu, poslali jsme ho proti Xence do duelu, jeho sociální hra v tu chvíli byla absolutně mizivá, nulová, už měl začít hrát předtím, dokonce se tam nabízelo, že bychom zkusili hrát jako kluci proti holkám, protože jsme věděli, že jsme opravdu slabší, když tam byl ještě Daniel, tak by to byl Daniel, Braňo, Tom a já, a mohli jsme zkusit oslabit trošku ten zbytek děvčat, ale k tomu nedošlo. Nedošlo k tomu samozřejmě logicky z toho důvodu, že jsem vnímal Toma i Braně jako lidi, kteří na začátku byli prostě na té druhé straně barikády, takže jsem si úplně nebyl jistý tím, že by to byl dobrý nápad. Cítil jsem se bezpečně v té alianci s těmi děvčaty, kteří mě vlastně chtěli taky co odbu vyhodit, ale vnitřně jsem se cítil prostě, že to je jako v pořádku. A tam se to právě zlomilo. Porazil jsem Toma a v tu chvíli jsem věděl, že jsem si procentuálně zvýšil strašně moc šanci k tomu, abych získal další. Tím, že jsi vyhrál, tak bys pravděpodobně v té taktice, strategii nic neměnil. Ale jsou nějaké věci, které třeba ukázal až ten čas, až ten pobyt na tom ostrově, třeba jako co si sebou vzít za oblečení, co si sebou vzít za věci a tak dále. Je tam něco, co bys změnil? Chyb jsem nasekal strašně moc a děkuju za to oblečení, protože oblečení jsem měl opravdu tragický. Vlastně to všechno vzniklo takovým špatným pochopením toho, co produkce chtěla. Když se točí něco do televize a nemáš smlouvu s nějakou značkou, tak všechny tyhle ty věci se většinou třeba zakryjou nějakou nálepkou a podobně. Je to vidět, když se třeba točí nějaký pořad o vaření, tak je přelepená i mouka. Prostě nevidíš, kdo vyrobil tu mouku. Takže my jsme měli samozřejmě nějaký seznam věcí, které si sebou na ostrov smíme vzít, a podmínkou bylo, nesmí na tom být loga značek. No jo, jinže já doma prostě žádný oblečení bez log jako nemám. A kupovat si letní oblečení v období vánočních svátků se ukázalo taky jako trošku problematický. Takže to moje oblečení bylo
špatně zvolený, bylo to oblečení, které nebylo rozhodně vhodné do tropického místa, kde se velmi často mění ta tvoje pozice voda, sucho. Kluci, co měli na sobě v oblečení, tak se šli vykoupat, vylezli a za 10 minut ty jich po umělý, nebo z umělý, poloumělýho materiálu věci prostě byly během chvilky suchý, zatímco ty moje bavlněné šortky byly mokrý celý den. Takže jsem potom zjistil, jak jsem vlastně strašně hloupej v tomhle tom. Měl jsem to rozhodně vědět líp a líbilo se mi, jak to vyřešila třeba Veronika Havlik. Ta si všude nalepila srdíčka a pod těma srdíčkama byly právě ty loga těch věcí. Takže kdybych to pochopil tímhle s tím způsobem, mohl jsem si nakoupit nebo vytáhnout věci ze svého šatníku, který byl prostě 100% funkční prádlo, který se přesně tady do těch prostředí hodí. Akorát bych to přišel nějakým čtverečkem, obdelníčkem, čímkoliv a nemusel jsem trpět. Já jsem fakt trpěl. Pokud bych šel do další řady, jakože bych strašně moc chtěl, tak bych byl poučen, ale můžu se podělit třeba o jednu základní informaci o věcech, které se ví, že budou jenom na noc, na spánek, tak klidně o dvě čísla větší. Tady se člověk prostě jako vzal mikinu a stačilo zvednout ruce a měl holý záda, vytáhnul si tepláky, měl holý kotníky, ty jsou tam všude, ty komáři a podobně. Takže jako volnější prádlo na noc a člověk by byl mnohem spokojenější. Takže já jsem si na to pár dní zvykal, nadával jsem si hrozně moc vnitřně. Nejhorší bylo, že mikinu, kterou jsem měl na spaní s kapucí, tak byla z takového materiálu, že když jsem se přikryl tou dekou, kterou nám dali, to byla taková flízová věc, tak když jsem se otočil, tak ono to bylo nalepené na mě. Jakoby. Takže jsem se otočil i s tím a odhalil jsem si vždycky nějakou část. Takže jsem musel odtrhnout vlastně tu deku a znovu se přikrýt. A to musím říct, že teda já jsem nervák, na tom ostrově se musíš hrozně hlídat, aby se jako nevybouch a taková každá drobnost tě jako fakt jako nakládá. Takže ano, v oblečení jsem zvolil strašně, strašně špatně. A kdybys tam přijel prostě a měl nějaký ty loga těch značek, tak ti to nějak přilepí, ne? Ale nebo by se to asi nějak vyřešilo? Já jsem byl jako velký nováček, který se snažil a obecně v životě prostě funguje jako voják, dostaneš nějaký materiál, ten si přečteš, pochopíš a jedeš podle něho. Nejsem ten přirozený rebel, který řekne, na to vám kašlu, já prostě mám rád tohle, já to si prostě vezmu a vy si to pak vyřešte, jak chcete. Dneska už bych fungoval trošku jinak, ale pořád bych se snažil brát to tak, že to je prostě pravidlo hry. A protože hraju rád hry, hraju rád deskové hry, počítačové hry, prostě pravidla se dodržují, takže bych se snažil zase jako k tomu přistoupit. Právě se mi líbilo, ta Veronika vlastně použila selský rozum. Mám skvělý funkční prádlo, je značkový, ale splnila jsem tu podmínku, že na tu kameru není nic vidět. Za mě geniální. Já vím, že totiž podle mě zrovna dneska jsem viděl nějakou fotku Goga a ten tam podle mě měl shortky Under Armour. Nebo jsem to říkal furt. A právě jsem si říkal, že to, jak se to teda jako moc hrotilo, jestli jsi si vlastně fakt jako sám neublížil kvůli tomu, že si to tak poctivě dodržoval. Nalejme si čistého mléka, jak propaguje Braňo na svých tričkách. Situace lidí, kteří byli pozváni do soutěže a situace lidí, kteří si prošli pro konkurzem, byly prostě odlišný. To, co projde Danielovi z pozice člověka, který je slavný a má 1 milion followerů na internetu, tak je trošku jiná než nějaký IT člověk z vládě z Prahy. Jako jo. Já jsem mu to potom vždycky říkám, ty mám tak rád tuhle tu značku, jsi to tam měl, já viděl ten obrovský nápis a v tu chvíli se ve mně krve nedořezalo. Jako jo, a pokaždý jsem měl ty bavlněné šortky mokrý a mokrej zadek a přemýšlel jsem, jako jestli mi to do večera uschne, abych jako spal s co nejvíc vrstvama oblečení, tak ta závist jako se ve mně strašně probouzala. Opravdu jsem záviděl každý kus funkčního prádla na lidech, co tam byli. To, že ty jako vítěz si dostal také odměnu 2,5 milionu korun je známý. Ale co ty další umístění? Protože v té americké verzi dostává i druhý, třetí místo další jako finanční odměny, která to je pro mě překvapením, to jsem nevěděl. Oni to moc jako veřejně neříkají, ale já vím, že hlavně americká verze je o $1 milion a je to nejvyšší vůbec částka, která kdy v reality show se objevila. A ta soutěž běží už 20 let, takže s tím tenkrát před 20 roky přišli, tak to muselo být jako wow, finále dokonce těch, ta 40. řada po 20 letech, když se sešli finalisti vítězové a hráli vlastně vítězové proti vítězům, ta byla dokonce o rekordní $2 miliony. Takže to je pecka, to už tě jako život jako zajistí. A já si myslím, že americký verzi mají ještě 100 000 pro
hráče, kterého ocenili diváci SMS-kama. Takhle si myslím, že to v té americké verzi ještě je. To znamená, že nemusíš být úplným vítěz, ale jsi ten nejsympatičtější a ty SMSky zase té produkci v té Americe určitě vydělají spoustu peněz a 100 000 dostane alespoň člověk, který je sympatický. A ještě taková zvláštnost, zpěvačka Sia je strašným fanouškem téhle verze a ona sama třeba přijela na to finále a sama se rozhodla svými penězi ještě jakoby ocenit hráče, který se jí v té dané sérii jakoby líbil. Takže mám pocit, že zrovna Ozzy, hráč, který nikdy Survivor nevyhrál, ačkoliv je fantastický hráč, prostě nebezpečný, jak se ho všichni zbavili, tak mám pocit, že zrovna on dostal nějaký takovýhle peníze, které vlastně nepocházely z toho, že by vyhrál Survivor, ale tím, že byl nějakým způsobem oceněn. A mám pocit, že to byly ty SMSky, teda, že to nebyla Sia. Jo, takže tady si to téma trošku odvedlo od té české verze. Jo. Česká verze, tak vítěz je tady, vítěz dostal peníze. Pokud by tam byla odměna pro druhého, třetího, já bych byl asi jako jedině rád. Dokonce si myslím, že pokud se teda spekuluje nad tím, jestli celebrity dostávaly nějaký peníze, tak kdybych to dělal já, tak bych to udělal tak, že bych nikomu nedal žádný peníze a o to bych navýšil tu hlavní výhru. Tím bych totiž motivoval úplně všechny. Proč nehrát třeba o 10 milionů? Taky jsem to slyšel, že celebrity dostávali každá samozřejmě jiný částky za to, že tam byli, což tam byli dlouhou dobu a samozřejmě přišli o nějaký kšefty, ale o práci přišli i normální lidi, kteří byli v tom druhém týmu. Tak dostávali jste vy nějaký peníze za tu dobu, co jste tam vlastně strávili? Tvoje smlouva je pracovní smlouva, takže asi takhle bych to okomentoval. Jo, OK. Jak já jsem se ještě ptal na ty věci, co bys si zmínil, ty jsi teda říkal, že oblečení určitě. A co byla ta věc, kterou jsi na ten ostrov vzal a proč? Případně, jestli bys si volil teď i třeba jinak. Já rozhodně bych volil jinak, rozhodně bych sebou měl více takových drobných věcí, které by mi připomínaly jednotlivý blízký z rodiny. Měl jsem sebou jenom, a teď ho zrovna dneska sebou mám, tady ten náramek, na kterém byly nějaké vzkazy, které jsou tak prošoupané, že to ani není vidět, tak s tím jsem si hrával hodně často, ale těch náramků bych si vzal asi víc, tam jsem se držel, že snad mi jeden projde. Co mě mrzelo, že produkce nepovolila třeba čepice, protože spousta amerických hráčů je právě specifická tou pokrývkou hlavy. Boston Rob měl kšiltovku, že červenou. Doufám, že červenou. Měl modrou a červený dílko. Mám pocit, červený trenky, něco takového. Byl tam kluk, scénarista, ten nějaký klobouček. Russell má taky, že jo, klobouk. Takže myslím si, že na pokrývce hlavy není rozhodně nic špatného. A do soubojů si ten člověk stejně tu pokrývku nevezme, ale při tom sluníčku, který tam pálí a že jsme tam všichni furt takhle mžourali, protože dole písek, nahoře sluníčko, tak ta pokrývka hlavy by byla asi jako takovým ideálním kompromisem toho, aby ty lidi tam furt nekrčeli ty oči. Ale nebylo to povoleno, ať jsme se na to ptali, důvody doteďka nevím proč, jenom když se mě na to ptají lidi na internetu, tak odpím, prostě bylo, ptali jsme se, jestli můžeme mít pokrývku hlavy, bylo řečeno, že ne, tak jakoby jsme to akceptovali, že ne. A co bych si na sebe vzal, no, klíčový byly boty, ale boty produkce udělala tak, že jsme měli všichni od stejné značky, aby nebyl někdo v nějaký výhodě nebo naopak nevýhodě. A to chápu. A z pohledu věcí, které si člověk směl vzít sebou na ostrov, tak tam si myslím, že by to mělo být opravdu daný ženit. Prostě jako teď si ztroskotal, teď si na ostrově a všechno se vyrob. Vím, že a mě to vlastně mně to tam nedošlo a došlo mi to, až když jsem se o tom tady bavil s lidma, že jsme tam měli příbory a hrnečky. Já jsem úplně zapomněl, že v americké verzi je nemají, ale jako mít půlku kokosu a udělat si čínský hulky by opravdu jako problém nebyl, že možná nám to ušetřilo jako nějakou činnost v táboře a vzhledem k tomu, že my jsme tam hodně času neměli co dělat, tak si myslím, že by to pro nás byl spíš benefit, že si něco vyrobíme, než že jsme to jakoby nafasovali. Co si pamatuju, že byl pro mě jakoby, co byla pro mě velká ztráta a velký benefit, byl kastrol na vaření jídla, na ohřev vody, na vytváření soli a ten se v americké verzi nedostává, ale vyhrává. Dostanou ho teda podle mě oba kmeny, ale až třeba po třech, po čtyřech dnech, aby pěkně jako dostali tu ránu, že se fakt jako nic nesnědí. A my jsme o ten kastrol přišli. Přišli jsme pro něj, protože jsme prohráli souboj. A druhý kmen měl právo nám zničit pět věcí. A já jsem furt říkal, hlavně, až se tam vrátím, ať je tam ten kastrol. Mi úplně jedno, ať odnesou úplně všechno, ale ten kastrol tam chci. Klasický Murphyho zákon, kastrol tam samozřejmě nebyl, že jsme byli nějakých 4-5 dní bez kastrolu a všechno v tu chvíli začalo být strašně komplikovaný. Ale
tam nemít ty plechové hrnce, tak teda ty plechové hrnky, tak tam by na nás to dopadlo opravdu mnohem víc, protože v těch kokosových slupkách bychom si rozhodně jako nic neohřáli. V těch hrnečkách jsme si to ohřívali, akorát to bylo prostě mnohem víc pracný. Já se ti chci zeptat na jednu konkrétní scénu, a to když Ondra Novotný, moderátor, tam měl nějaký konflikt s Tomášem, kdy na něj řval při soutěži. O co tam šlo? Občas se stalo, že jsme si všimli něčeho, co nemohl postřehnout třeba Ondra, protože koukal zrovna jiným směrem, a tak jsme na to prostě jakoby upozornili. Protože někdo z nás upozorňoval víc nebo otravnějším způsobem, tak potom prostě si Ondra sjednal akorát jakoby respekt. Já se v tomhle tom případě chci to má zastat. Stalo se, že jsme si třeba všimli, že když nám připravili soutěž a navinovali lano, takže u toho jednoho kola to lano se zase lehce odvinulo. Takže, a protože Ondra už se přesunul na stát a už se soustředil na úplně jinou část té trati, tak jsme samozřejmě tam jako hulákali tady jako lano, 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 a chápu produkci, že jako my máme mít nějakou svoji roli, oni mají nějakou svoji roli, takže si drželi pořád ten respekt, protože jinak by tam byla banda 24 lidí, kteří si prostě můžou dělat, co chtějí. Takže tohle je asi příklad toho, kdy jako jsme byli nějakým způsobem zkroceni a někdy bylo, co někdy. Myslím, že zrovna s tím lanem to byl jenom jediný příklad, kdy bylo správný, že jsme se do toho jakoby pustili, že jsme jako na to upozornili, že všechny ty ostatní věci jsou prostě v kompetenci toho, kdo tu hru řídí, a to jsme my nebyli. Víš, proč se ptám zrovna na tuhle scénu? Protože ta byla v ukázce na další díl a pak zmizela z toho dalšího dílu a zmizela, co říkal Patrik, z té ukázky. Já o té scéně vím, ona je dohledatelná samozřejmě. Já si myslím, že jde jenom o to uvědomit si, že i za kamerou se děly věci, které se prostě do obrazovky nedostanou. Je to o tom, že my jsme třeba nenastoupili úplně správně, nebo jsme byli v Urbahna a šli jsme se umýt do řeky a přitom jako jsme na to neměli jako nárok, protože kvůli nám najednou stopli a řekli, počkej, teď tady máš stát, tady jako běží kamery a ty se jdeš umýt do řeky, takže tady teď jako minutu stojí všichni a čekají, až ty se tam jako vykoupeš. A tyhle věci ale před, jako do těch záběrů, které se potom dávají do televize, vlastně nepatří. Má to být o tom, že teď se dohrálo, teď jsme nastoupení, teď nám Ondra řekne, jak to teda dopadlo, vy jste prohráli, vy jste vyhráli, ale tyhle ty věci, které se jako běžně během té soutěže stávají, tak by tam být neměly. A to, že prostě na nás někdo občas zařval, tak jsme si o to koledovali. No. S Ondrou Novotným jsme tady probírali, jak vlastně velkou moc má ta produkce, že ti tam můžou utáhnout víc uzly, zahrabat hlouby, ty věci, co tam máš najít. Přišlo ti to někdy, že to bylo třeba nevyrovnaný, ať už to bylo jako objektivně, nebo si měl prostě jenom ten tvůj subjektivní dojem? Hele, stát se může. Je to i o tom najít třeba dvě stejné místa pro pobyt těch účastníků. Jak chceš najít dvě stejné místa jako na světě, aby to stoprocentně sedělo. Pokud se s tímhle s ním smíříš, že hold, dneska máš štěstí ty a jindy bude mít štěstí někdo jiný, tak seš v pohodě. Co nevědí ty diváci je, jakým způsobem dochází třeba k losování, k tomu, že přijdeš na duel a oni ti dají na výběr, chceš jít doleva nebo doprava, je to na tobě, není to o tom, tady budeš stát ty a tady bude stát ten druhej. Jo, jako přece jenom ta nějaká ta randomizace tam je. Myslím si, že i produkce jako taková může mít sice nějakého svého favorita, ale ta hra by totálně ztratila nějaké svoje kouzlo. A ty losovačky by zase, někdo říká, my bychom byli rádi, kdybychom věděli ten koncept, jako podle kterého se vlastně jako třeba ta dráha hela, proč byl v duelu zrovna tenhle člověk proti tomuhle. Ano, za mě těch informací, které ten divák mohl dostat, mohlo být víc, aby měl trošku víc transparentnosti. Na začátku bylo třeba kolo, kdy nám řekli, jsme si losli, který tým má právo první jako volit, a bylo kluci s ní volit jenom kluky a holky s ní volit jenom holky. Takže dejme tomu, já jsem řekl, já chci hrát proti Danielovi, teď z jejich strany teda Gábor řekl, že já chci hrát proti Adamovi, a z nás zase třeba Henrik řekl, já chci hrát proti, já nevím, tamhle Tomovi. A pak šly holky na řadu a odehrálo se třeba jedno, dvě kola takhle těch duelů, a pak řekl, teď už je to gender open. Řekněte si, jak chcete. Jo, jakoby. A to pro toho diváka mohlo být matoucí, ale pro nás to bylo transparentní. My jsme tu informaci dopředu dostali a my jsme tu taktiku, než jsme mu řekli, kdo koho nasadí, tak jsme si šli probrat. A vlastně z pohledu diváka je jenom tak, a teď vidíte v duelu, tady hraje Láďa proti Veronice. Tečka. Jakoby jo, ale v pozadí samozřejmě tyhle ty věci byly taktický. Jak se Martin ptal na to, vlastně jak do toho zasahuje takhle ta produkce, ten štáb, tak co třeba
nějaký upozornění, kdyby tam se rozhodně někdo šel trhat nějakou jedovatou rostlinu, nějaký plody, tak a ten kameraman ho u toho točil, zasáhl by, nebo by to bylo vyloženě jako, že hele, dělej si, co chceš, já jsem tady jenom v roli kameramana. Případně i nějaký třeba zvíře, kdyby se, já nevím, v noci tam ležel a blížil se k tobě zrovna nějaký jedovatý, nevím co. Lovili jsme ryby, hledali jsme nějaké plody v džungli a ta reality show probíhá tak, že tam máš samozřejmě nějakou část štábu na tom ostrově, které je tam s tebou non-stop, je tam v noci noční kameraman, ve dne jsou tam samozřejmě těch lidí, tam je víc, je tam těch víc těch štábů, taky tam máš non-stop doktory k dispozici a vždycky je tam nějaký security guard, který hlídá, aby jen tak nemohla přejet nějaká loď zvenku a prostě si tam vylíst, něco nám udělat, prostě ten člověk vás hlídá. Je to noční hlídač, denní hlídač. A bylo nám řečeno, cokoliv najdete, tak skonzultovat s těma místníma. To znamená, jsme šli za reportérem, řekli jsme, našli jsme třeba tuhle rybu, on zavolal toho místního garda, který prostě to tam zná a ten nám řekl třeba, tohle je dobrý, tohle není dobrý. Na druhou stranu, ta Dominikánská republika byla vybrána asi i logicky z toho důvodu, že tam není žádná nebezpečná fauna. Snad nejnebezpečnější je tam nějaká stonožka. A já stonožky nesnáším, ale na žádnou takovou jsem tam nenarazil. Z toho, co jsme mohli najít v té džungli, tak mimo kokosu jsem tam našel nějaký červený plody. Ty nám tady bylo řečeno, že jsou jedovatý, dobrá, ono ta červená v té přírodě znamená vždycky jako průšvih. A o takových věcech jako banány, ananas jsme si mohli tak jako nechat akorát za. To tam prostě nikde neroste. Prostě jenom takový píchavý roští, tím to končí. Dokonce nám říkali, že v Robinsonův ostrov se točil na Filipínách a že tam účastníci raději chodili kontrolovat i listy, které by použili potom na toaletě, protože některé ty listy mohly být třeba otrávené. Já jsem tady na to kašlal, jsem prostě škubnul nějaký listy a že se budu přeptávat, jestli to listy je v pořádku, nebo jsem prostě neřešil. Doufal jsem, že teda to bude všechno. Přišel ze strany, že to bude se stažinýma kalhotama. Můžu tohle? Kde Láďa? Tam nějak se stažinýma kalhotama, už tam leží dva dny, jakoby. Takže tohle jsem jakoby riskoval. Druhou variantou bylo, a to jsme si všichni vyzkoušeli, aby jsme viděli, jaký to je, chodit, provádět obě činnosti, my jsme tomu říkali Ačko a Bčko, takže jsme chodili i na Ačko, i na Bčko do moře a tam žádné potřeby po vykonání potřeby nejsou potřeba, takže pokud člověku nevadí to, že má bavlněné trenky, které když navlhnou, tak potom schnou celý den, tak tahle varianta byla asi jakoby nejhygieničtější. Kameramani byli Turci? Kameramani byli Turci, zvukaři byli Turci plus různý národnosti Jižní Ameriky. Měli jsme tam kluka, který byl z Venezuely nebo mám pocity z Kolumbie. Hodně jsme se s nima zdravili tady jenom ve španělštině, jako je to Buenos Dias, Buenos Noches. A samozřejmě vždycky tam byl reportér Čech, který překládal, kdyby bylo něco potřeba. Protože s těma kameramanama jste se ani nebavili, nebo oni s vámi. Jenom jsme se zdravili. Ne. To opravdu bylo jenom o tom, kde bude interview. Tam byl ten kameraman. Já jsem se naučil zdravit turecky, že jsem vždycky řekl, myslím, že merhaba, mám pocit, good aiden je dobrý den. Good aiden je dobrý den. A nebo španělsky, že on buenos dias. Sedl jsem si a už to všechno vet reporter, který s ním mluvil anglicky. Jo, jako anglicky bych se taky s ním asi jakoby nemluvil, ale primárně šlo o to dělat to interview. Jakou roli tam potom v průběhu měl ten slovenský moderátor? Protože my jako diváci jsme ho viděli v prvním díle a pak už jsme ho tam neviděli. Já jsem byl nemile překvapen, že Martin Šmahel byl tak málo v těch záběrech, protože na začátku nám to bylo vysvětleno, vysílá to nejenom televize Nova, ale vysílá to i Markýza. Markýza to vysílá pro slovenský diváky a tam bude tím hlavním hlasem jakoby jejich moderátor a byl představen v české televizi, dobrá. A já jsem zažil hned první duel a před prvním duelem zároveň jsem dělal rozhovor s Martinem Šmahelem. Takže mě překvapilo, že tyhle ty rozhovory s duelanty vlastně v české televizi nejsou, jsou jenom v té slovenské. Takže z mého pohledu ten Martin tam měl být mnohem jakoby častěji, nebo jsem očekával, že tam bude častěji. A jinak to probíhalo tak, že vlastně Martin i Ondra tam byli každý den. Chápal jsem to tak, že jsou tam dva z jednoho prostého důvodu. Co kdyby se něco stalo? Korona je opravdu věc, která nikdy nevíš, koho chytne. Natáčení se nemůže úplně zastavit, jenom kvůli tomu, že má někdo korona a bude 7 dní v karanténě nebo bude nemocný 7 dní. Takže jsem to chápal, takže tam jsou primárně hlavně z toho, aby se mohli když tak doplňovat, což se naštěstí nestalo. A druhá věc je, že my jsme byli připraveni na startu, na tom souboji. Vždycky přišel Martin Šmahel,
odříkal slovensky přesně to, co měl, to znamená, nyní duel o druhý bod bude mezi Johy a Veronikou, jsem zvědavej na to, která z nich teda ten druhý bod urve, děvčata, připravte se start, to jsme věděli, že nestartujeme, a pak na to místo samý vlastně přišel Ondra a udělal to samý Ondra s tím, že na Andruh Pokyn se startovalo. Takže slovenská televize má teda slovenského moderátora, slovensky mluvícího se všemi těmi pokyny, které byly úplně stejný jako v češtině, a takhle jsme to právě, takže my jsme se vlastně s Martinem opravdu viděli každý den. A to komentování pak během těch soutěží, to už té slovenské verzi bylo jako jenom voiceover z nějakého studia? Ne ze studia, ten Ondra na to koukal ze svého stanu. Já jsem občas slyšel právě, jak on to komentuje, a komentoval to vlastně simultánně s komentářem Ondry, který byl přímo na place. Když jsme se bavili o těch skrytých imunitách, napadlo tě udělat i nějakou falešnou, což té americké se docela používá? Dobrá otázka. Chtěl jsem vyrobit falešnou imunitu, protože když najdeš pravou imunitu, tak k ní máš ten průvodní list, který popisuje, co s tou imunitou smíš udělat. Tam bylo krásně napsáno, že imunita není odcizitelná, to znamená, že i když by mi někdo ukradl baťohu, tak já jsem už nahlásil televizi, našel jsem ji, pojďme teda udělat záběry o tom, jak jsem ji našel. A ten papír je vlastně tím největším s důkazem, že teda člověk našel imunitu. V televizi se noc prezentuje záběrem na měsíc, v americké verzi používají chytřejší záběr, záběr na to, jak se pohnou hvězdy za 12 hodin, v téhle verzi se použil střih na to, jak svítí měsíc, ale měsíc tam 28 dní měsíci prostě fakt jako nesvítil, probíhala normálně standardní fáze měsíce, a v době, kdy já jsem tu imunitu našel a když jsem přemýšlel, že bych mohl vyrobit falešnou imunitu, tak ten čas byl vlastně možný jenom večer, když by ostatní spali někde na pláži v koutku s velmi omezeným množstvím jako materiálu, který bych toho mohl vyrobit, a bez toho úplňku to vyrobit prostě nějakým způsobem nešlo, jsem to vzdal. Pokud bych tou imunitou měl napálit někoho z těch lidí, kteří tam byli, tak to samozřejmě nebyli žádní hlupáci, byli to lidi, kteří byli velmi inteligentní, a ta imunita by tomu musela taky odpovídat. Takže pokusil jsem se o to, dokonce jsme byli domluveni s naším kameramanem, že by mě u toho točil, a i kameraman se přeptával jako dneska večer tedy jako bude něco, a já jsem mu říkal, hele, já sotva vidím, jako když jdu na pláž se někam vyčůrat na to, že bych jako byl schopný tam motat nějakým provázkem kus nějakého dřívka s mušlema, abych viděl, jak to vypadá, že to vypadá dobře, takže tuhle tu věc jsem nedokázal. Zmiňoval jsi, že kolikrát ti až vadilo, jak Ondra Novotný pobízel ty hráče, aby víc hráli, že to je takový, jako že se vezou. Tak bavili jste se potom skončení celé soutěže a co jste si spolu řekli, nebo co on řekl tobě? Bavili jsme se určitě po skončení, protože tam byla taková oslavná party v té vile vlastně finální, kde nás potom drželi i vlastně po skončení soutěže. My jsme neměli plně volný přístup jakoby k lidem zvenku, aby jsme se viděli třeba s turistama. Ale myslím si, že jsme tohle z toho neprobírali. Ono to byl nějaký 68. natáčecí den a i na té party bylo vidět, že jsme takový jako už docela utahaný. Věřím, že i produkce byla utahaná. Já byl teda stahaný jak švestka, že jo. Takže já jsem byl vděčný za to, že jsem si konečně mohl na sebe vzít nějaký čistý oblečení, že jsem byl vysprchovaný, a i normálně jsem na takových party spíš posluchač než bavič, takže jsem využíval toho, že mám něco v ruce, co můžu jíst, a bavil jsem se tím, jak se ostatní povídají. S Ondrou jsme samozřejmě se bavili, bylo tam hodně hezkých slov směrem ke mně a k tomu, jakou jsem hrál hru. A ačkoliv to finále je odvysílaný, je to teď konkoliv druhý, třetí den, tak pro mě už je to strašně dávno, a nejenom, že to časově odpovídá nějakým 5 týdnům, ale pro mě je to prostě jako, kdyby se to odehrálo před půl rokem, je to pro mě opravdu jako strašně daleko, takže vybavit si úplně detailně, jestli jsme něco takového probírali nebo ne, to teďko nevytáhnu z hlavy. Mohl jsi to někomu říct, že jsi vyhrál rodině aspoň? Já jsem to neřekl nikomu, neměl jsem ani problém to neříct, ba naopak mě právě bavilo si s napětím těch lidí kolem sebe hrát, že třeba své sestře, která už se těšila na ten finální díl, jsem řekl, no, ono se ukázalo, že ta VV je fakt strašně silná, a to samo uvidíš, ta mě tam vydrtila a všechny ty soutěže vyhrála, a fakt samozřejmě, když viděla, že už je to 2-0, tak jako asi si myslela, že jsem mluvil pravdu, že jak se to zlomilo. Takže já jsem si užíval spíš toho, že je můžu ještě víc jako popichovat nebo je držet na té hraně té jako nevědomosti, a největší jakoby počin kolem tohohle z toho byl, že jsem vyhrál
ten pohár, ten je asi takhle velký a je relativně i hodně těžký. Takže jako dojít domů s kufrem, tvářit se, že vlastně v tom kufru je jenom pár rumíků a tři trička, protože já jsem si sebou toho moc nezbalil. Mimochodem, pokud chcete vyhnát Survivor, tak je dobrý si sebou nic nezbalit a všem ostatním říct, že nemáte oblečení pro porotu. A oni vám to pak nechají. Takže já jsem opravdu neměl oblečení na porotu. A vlastně jsem to udělal jako tak, jako jsem unavený, já to vybalím až zítra, dneska už nemám na to energie. A samozřejmě první, co bylo, jsem ráno vstál a rychle jsem z toho kufru vyházel všechny věci, co tam nepatří, a tu samotnou cenu jsem tom kufru nechal a ten kufr jsem zamknul a dal pryč. Takže jsem to jakoby uchránil před všemi a bavilo mě to sledovat vlastně s nima to napětí, jestli to dotáhnu dál a dál. A nesměl si to říct ani té rodině? Tak nebo ta pracovní smlouva znamenala samozřejmě i nějaké závazky a ty závazky byly o tom, že by se tohle nemělo dostat nikam na veřejnost. Je to produkt televize a ten produkt znamená, že má kouzlo právě tím, že to finále nikdo neví. A já jsem v té smlouvě nečetl kapitolu, jestli to můžu sdělit rodině nebo ne, ale obecně vím, že pokud chci, aby nějaké tajemství se někdo nedozvěděl, tak je nejlepší ho prostě nikomu neříct. Takže asi tak. Jak dlouho jsi připravoval tu závěrečnou řeč? No, tady jsem si hrál na hroznýho frajera a říkal jsem si, to prostě nějak dám, nebude to umělý, vím, že chci vyjmenovat, že jsem to na začátku neměl jednoduchý, nějaký ty svý duely, popovídat o těch vyhraných duelech a důvody, proč jsem koho vyhodil. A hlavně jsem věděl, že jsem chtěl sdělit tu hlavní informaci, a to je, že pokud člověk vyhraje tu individuální imunitu, tak to, že někoho označuje do duelu, je podmínkou, že vlastně to není na výběr. Prostě spoučástí toho, že ten člověk je chráněn, je zároveň povinnost nominovat někoho do duelu. A já jsem doufal, že ta zášť, která by mohla být v některým z porotců, by se tímhle s tím měla otupit. Prostě to je to samé, jako když hodím šestku, je tam pravidlo, že musím hodit ještě jednou. K té imunitě to prostě patří. A protože jsem vyhrál tu imunitu šestkrát po sloučení, tak to znamená, že bylo šest lidí v té porotě vyhozených na základě toho, že já jsem je nominoval. Takže já jsem chtěl v té závěreční řeči hlavně vysvětlit, že tenhle prvek by neměl být vnímán osobně. A tu řeč jsem zkazil totálně. Já jsem měl strašně špatnou řeč. Myslím si, že kdyby tam VV excelovala, tak by těch bodů klidně na tu svoji stranu mohla získat víc. Ty nepřišla tak špatná, ale ta řeč. Děkuju. Já jsem to pochopil, takže prostě bude pro mě asi nejlepší vysvětlit to chronologicky. Z mé 2,5hodinové řeči bylo sestříháno 30 minut. opravdu si z toho se v tom země všichni dělali stranu, říkali, že už kameraman si chodil i zakouřit cigáro, když se vrátil, tak se pořád divil, že ještě mluvím. A já si z toho dělám stranu, že jsem začal tedy, narodil jsem se jednoho krásného večera při teplém vlahém úplňku a podobně. Neopravdu ta řeč, díky tomu, že jsem ji vzal chronologicky, tak byla extrémně dlouhá a kdybych se vrátil třeba jak dopad Robinsonův ostrov 2, kde si to taky pokazil vlastně skoro jistý vítěz tou řečí, tak kdybych to neměl tak úplně ložený, tak jsem si to mohl taky pěkně pokazit. Když už jsi viděl všechny díly, tak co ti tam chybělo? Co jsi čekal, že tam třeba bude a pak se to ve střihu stříhlo a nedostalo se to do finálních epizod? Já si myslím, že ta česká produkce, díky tomu, že to bylo takhle multijazykový, udělala maximum, co udělat mohla, a že držet nějaký ty linky pro ně muselo být extrémně složitý. Hlavně z toho důvodu, že my jsme byli na začátku úplní nováčci, kteří s kamerou neuměli pracovat. My jsme na začátku netvořili žádný content. My jako v Azua jsme byli vlastně strašně nudní a my jsme si neuvědomovali, jako, že ta povinnost hráčů Survivoru je bavit lidi na obrazovku. My jsme se vlastně rozkoukávali, hele, já se jdu vykoupat do moře, já se zkusím podívat, jestli tady nejsou nějaký škeble, někdo si tam ořezával nějaký klacíček a přemýšleli jsme nad tím, jak se zabavit, a tak jsme vyrobili šachy. A wow, to je content. No to není content. To je hrozná nuda. Na to nikdo přece koukat nebude. A tady si myslím, že nám strašně pomohlo, že za náma přišel Ondřej a řekl, vy nehrajete, hrajte. A protože jsem věděl, že by se mělo hrát, ale samozřejmě, když je tam takhle jako to, ta skupinka těch lidí,
tak se ptáš jakoby o Ondro, ale tady není taková ta studna, jak je v těch amerických verzích. A v té americké verzi je to schválně udělané tak, že máš kemp, tam jsou lidi, pak se jde jako provodu ke studni a tam se probírá nejvíc strategických věcí. A u té studny je většinou nějaká statická kamera, nejspíš statická kamera, americkou verzi jsem nehrál. A tudíž máš přesně ten bod, kde je možný strategii probírat. A tady studna nebyla a my jsme nebyli dostatečně znalí toho, jak to funguje, aby jsme si prostě na drzku řekli, teď bych chtěl něco probírat. Připravte někdy nějaké místo a my tam dojdeme a začneme se o tom bavit. Takže věřím tomu, že třeba ty první dva, tři díly byly nudný nebo nezáživný, nebo jak to říct. Prostě my jsme jim stejně nic nedodali. Tam nebylo co dát, alespoň za Azua. Pak jsme pochopili, že není problém, když chceš něco zajímavého probrat, tak si tu kameru zavolat a na tu kameru to udělat. Ne, že bychom nehráli tu hru, jakože, hele, jak to vidíš, koho bychom mohli příště vyhodit, nebo jako, kdo je tady asi nejslabší. Potom jsme se bavili, ale bavili jsme se o tom, když tam nikdo nebyl a to ten divák jako se nedozví. Takže chvilku nám trvalo, než jsme začali ten Survivor hrát tak, aby i divák dostal to, co má dostat. A proto si myslím, že i potom vlastně ta pochvala od těch fanoušků je, že hele, na začátku to byla strašná duda a střihy byly blbý a všechno bylo blbý, no jasně bylo, co tam dát, jako když ten content není. A pak jsme začali nějakým způsobem už tu hru hrát a už vlastně ta produkce dostávala od nás nějaký podněty, už tam viděli i linku, tyhle držej spolu, tyhle jdou proti ním, ten se nemá rád s tím, půjdu asi nejspíš do duelu, už se od nás dozvěděli, jak chceme hlasovat a tohle to všechno, takže už konečně to mohli uchopit, jakoby, jo. Ale na začátku to byla i ta chyba toho, že my jsme opravdu neuměli pracovat. Tak oni tam byli i dost technické chyby jako toho štábu, že kameraman točil něco úplně mimo, zvuk tam byl špatný, vám nebylo rozumět, tam musely být titulky, aby jsme vůbec jako my diváci věděli, o čem se tam bavíte. Ale chci se tě zeptat přímo na dva díly, které tam byly vlastně při tom sloučení. To byl díl, kde vy jste se mohli vysprchovat, nalíčili vás, byla tam ta party s alkoholem a pak díl, kde jste měli jako odměnu, že jste šli do klubu, tam jste mohli pařit a vyspat se v hotelu. Ty jsi se na to díval jako fanoušek toho originálního amerického Survivoru, kde taky bývá odměna, že můžou někde přespat, ale spí třeba v nějaký chýši na ostrově, nebo jako dostanou alkohol, ale pořád jsou na tom ostrově. A pro mě, když já na to koukal, tak mi to připadalo, jak když sleduju různý reality show, že chvíli to vypadalo jak Masterchef, kde jste jedli, chvíli jak Svatba na první pohled, kde tam ve velíčej. A vlastně, když jsem to dával na Instagram, tak polovina lidí si myslela, že fakt je to jako jiná reality show. Teď si možná můžeme vysvětlit, jakým způsobem fungoval ten střed toho českého myšlení, toho Survivoru a toho tureckého. Ta turecká produkce, která vlastní licenci Survivor, to provozuje, a co jsem se na to ptal, jakoby, jak jsem koupil, tak prodávám. Něco přes 14 let je Survivor velmi sledovaný v Turecku, je sledovaný v tom formátu, ve kterém to Turci vysílají. Vysílají to snad 5x týdně a posílají dokonce duely, které jsou na 10-15 bodů. Tam je vidět, jakým způsobem funguje mentalita různých národů. Je baví tohle, je baví hry bez hranic, když to tak vezmeme. A to je to gro. A byli strašně překvapení, že my jako Češi budeme chtít trošku něco jiného. A věřím tomu, že třeba v Turecku vidět ty hráče najednou jako někde na nějaký party, že prostě tancujou a mají drink v ruce a to, že to, proč to natáčeli, je, že už s tím mají tu zkušenost, že u nich to funguje, že tohle je to, co ty lidi potom baví, píšou o tom třeba na sociálních sítích, že Mara tam měla krásné šaty a jak hezky tancoval a tak dále. A u nás na to máme přesně tenhle ten názor. Ale já se teď toho trošku zastanu. Já to beru tak, že každá ta série toho Survivoru by měla být něčím zvláštní, něčím jiná. Prostě pokud by to bylo všechno pořád dokola a stejný, tak by to i pro mě jako pro fanouška ztratilo trošku ten punc. Takže já to beru tak, tahle série byla točena takhle, některé věci se nám můžou nelíbit, dobrá, já jsem třeba strašně trpěl při tom tancování, Ježíši Kriste, nechte mě najíst a jako ať si můžu někde lehnout a trávit, jo? Jakoby já nechci tancovat a bylo to na mě vidět, jo? Nejsem vůbec tanečník. Protrpěl jsem to, měli jsme to za sebou, dobrá, fajn. Pak tam byla druhá výhra, byla to výhra v tom tanečním klubu, mám pocit, s přespáním na hotelu. Na obrazovce to může vypadat jako pecká věc. Za mě klub jako byl fantastická věc a hrozně jsem si to tam užil a to jsem netanečník. Ale co třeba divák nevidí, že
my jsme měli 10 minut na to se na tom hotelu přelíknout, než jsme do té party jeli. Prostě ten čas už byl tak nabouchaný, že jako natočit nás, jak tam vlastně jedeme, jak jsme v tom kabrioletu, jak to, tak to všechno sebralo nějaký čas, který by člověk normálně potřeboval pro to, aby si tu odměnu úplně užil, aby si na tom pokoji vyfénoval hlasy, umyl si je. Já jsem se divil, že jsem se stihnul za 10 minut opravdu jako oblíknout, umýt se, a ta vena vypadala tragicky, po mně říkám chudák, ta uklízečka, která to bude uklízet. A zajímalo by mě, jak to stihly ty děvčata, co jsou spolu dvě na pokoji. No děvčata to nestihly vůbec, takže pořád to byl Survivor. Děvčata prostě byly oblečený sice v čistých nových šatech, ale pod tím byly pořád ty děvčata, které byly jako nějakých 20 dní posloučení jako na ostrově. Takže byl to Survivor a berme to tak, že co si pamatuju, byla tam třeba v Survivor Čína, přespávali třeba na velký čínský zdi. Takže berme to tak, že pokud by na Dominikáně měli soutěžící Survivoru vyhrát něco, co se váže k té Dominikáně, tak za mě třeba ten klub jako byl asi jako ideální, protože je tím jako známý. Nevím, co jiného by na Dominikáně mohli jakoby soutěžícím nabídnout. Odměna na vele, kde byl Braňo, to je naprostý standard. Vykoupání, masáž, nějaká večeře. Já bych to úplně takhle nehejtoval. Na mě to působilo jako v tomhle tom hodně špatně, protože tam vidíš ten hotel, který je čistý, vypadá to dobře a jako velká čínská zeď, tam já bych nechtěl spát, tam bych nešel prostě. Takže jasně. V tom já vidím ten velký rozdíl. Jako beru to tak, že vlastně ta produkce by ti měla v Survivor umožnit zážitek, který by si jako běžný turista asi nedopřál. Vím, že byly verze, kde tě helikopterou vzali třeba na vrcholek nějaký vyhaslý sopky. Wow, jo, prostě to nebo v australské verzi si na nějakých koních někam do hor. Takže za mě produkce nám dala zážitek jako fantastický. Byli jsme v Punta Cana, v hotelu, kde bychom asi jen tak normálně nebyli. Pořád to bylo ale o tom, že jsi hlídaný, že ti nepustí k lidem. Dobrá, nějaká snídaně, no co ti budu povídat, naspal jsem do sebe strašně sladkýho a pak jsem celý bytek netrpěl, jo, protože prostě člověk si neumí urvat od pusy. A ten taneční klub beru jako dobrý symbol té Dominikány. Na jaký další akce v rámci spojení tvého jména a Survivoru se ještě můžeme těšit? Jsou nějaký v plánu, teď ať už jako nějaký ještě v rámci marketingu, že reality show Love Island tak jako docela dost do toho šlape na sociálních sítích i obecně v médiích. Je už něco oznámeného, něco, kdy budeš účinkovat? Já jsem měl jeden životní sen a to byl Survivor. Nejsem vymetač reality show, a bavila by mě vždycky jenom reality show, která by byla touhle s tou výzvou a nenapadá mě žádná další. Vím totiž ještě o dvou a na ty už bych si netroufal zase já. To reality show nazývá Vystrašení a to je jako to teda musím říct klobouk dolů, protože nechat dva lidi 3 týdny v přírodě bez opravdu ničeho, s tím, že si smějí vzít jenom jednu věc, většinou kluk si vezme nůž a holka si vezme kastrol, kvůli tomu, že se musí si převařovat pitnou vodu, nebo respektive vodu, aby se stala pitnou, tak tam jako smekám klobouk a říkám si, tak tohle z toho jako rozhodně je věc, na kterou já už nemám 100%. A druhou, to je, jak simulují snad nějaké přežití v době ledový, to znamená, že si uloví nějaký zvíře, udělali si z něho kůži kolem pasu, žijou ve stanu, který si postavili z listí a mají startovací pozici a cíl a musí se tam za nějakou dobu prostě dostat. Jo. Takže to jsou takové, jako když si říkám, že by mohly být podobné tomu, proč mě Survivor jako lákal. Lákal mě právě tou divokostí, tím, co si člověk z města nemůže asi jako jen tak dopřát. Prostě. A ta Survivor věc je vlastně složená z 3 faktorů a všechny 3 pro mě byly strašně lákavý. I ta sociální hra, i potom i ty soutěže. Takže nevím, kdyby za mnou přišla produkce a chtěla mě oslovit nějakou jinou reality show, tak si nedopředstavit, jakou. Takže bych se tomu bránil si to nechat projít hlavou, ale já jsem opravdu měl v hlavě čistě jenom ten Survivor. A v rámci jako toho Survivoru nějaký jako podpůrný akce typu, že teď bude nějaká sešlost, nějaký meet and greet s fanouškama, něco takového, to jsem právě myslel. Jako jestli... Nevím o tom, že by produkce něco chystala, je to hlavně způsobený tím, že ten formát toho Survivoru nemá asi taková čísla, jaký byly očekávaný. Prostě mě to překvapuje, protože jsem vlastně oslovován strašně moc lidmi, kteří prostě píšou, jak to sledovali, jak je to bavilo. Ale já jsem vlastně ta bublina,
který se dostanou jen ty informace, já to sledoval. Já se můžu přiznat, že je spousta jiných televizních reality show, které jsou asi populární, jako třeba English Got Talent, nebo nějak tak se jmenuje tato soutěž. A já třeba nejsem vůbec fan téhle soutěže, takže jsem třeba žádnou nikdy nesledoval. A věřím, že je extrémně úspěšná a je tady několik řád a bůh ví, kolik lidí tu show zná. Já třeba ne. Takže úplně stejně to bude určitě se Survivorem. Budou prostě lidi, kteří vůbec nevěděli o tom, že tady nějaká taková reality show proběhla, že ji točila televize Nova, že ta soutěž je extrémně drahá a že jako pustit se do natáčení takovýhle reality show chce opravdu někoho, kdo prostě sedí na velkém budžetu peněz a musí taky tu show dělat proto, aby ty peníze ta show vydělala. A pokud ty televizi ty peníze nevydělala, tak se asi jako další reality show podobná točit třeba nemusí. Takže já jsem byl za to vlastně vděčný, že do toho šli a že něco takového natočili a že si to riskli. A co třeba spolupráce v rámci nějaký jako produkční role? Třeba v rámci i Survivoru, že by se točila další řada a ty by si byl oslovený, že jestli na tom chci spolupracovat jako výherce té předchozí řady? Upřímně řečeno, lákalo by mě to, ale má to jednu podmínku. Já mám totiž takový pocit, že pokud se jednou objevíš na té druhé straně barikády, tak už nesmíš být nikdy hráčem. A já si myslím, že kdyby mě nabídli možnost být v té produkční části anebo v té herní, tak já bych pořád raději bych byl ještě v té herní. Takže bys radši volil třeba další nějakou řadu znovu se účastnit. Ano. No a teď na začátku jsme to říkali, že je vypsaný nový casting. Já, alespoň co jsem viděl, tak ten casting, který už vlastně za nás byl ukončen a viděli jsme od nějakého, nevím teď konec, to bylo 14. prosince, že jsme teda vybráni, tak mám pocit, že ten casting nebyl ani ukončen. Takže myslím, že to je pořád to samý. I když je pravda, že je to tak týden naspátek, kdy proběhl někde nějaký článek, Nova otvírá nové castingy a tam psali i o Survivor. To jsme právě tam to může být ten refresh. Jo, to by klidně mohl být ten refresh. Je pravda, že castingy se většinou vydávají ke konci té předchozí řady, protože se tím nejlíp filtrují ty opravdu real fanoušci, kteří tu danou soutěž prostě jako mají rádi a najdeš tam ten nejlepší potenciál pro tu druhou sérii. A kdyby se teda někdo teď chtěl přihlásit, ať už tady, jestli to je opravdu teda vypsaný opravdový termín nebo do nějaký budoucí, tak co by s tím zájemcům o to se stát Survivorem doporučil? Používat hlavu. Ty myslím, až tom, když by si hrál tu hru, samozřejmě na ten casting, když se mě ptají a ptají se mě fanoušci, jak to vidím, tak tam jim říkám, hele, je to štěstí. Prostě projít castingem je štěstí. Ano, pokud tomu chceš jít naproti, tak se nechovej jako hňup. Našel jsem ten správný výraz, abych nepoužil nějaký ostřejší, protože tím se samozřejmě ten člověk diskvalifikuje. Ale pokud bude člověk fungovat tak, jak by fungovat měl, to znamená být člověk, který je rozumný, trošku alespoň extrovertní, měl umět nabídnout něco zajímavého v rámci jeho těla, tváře, vystupování, tak pokud to nezničí, neskazí nějakým opravdu extrémním faulem, něčím prostě něco strašně špatného, tak všechno ostatní už je potom o štěstí. Mě tam přišlo třeba zajímavý to, jak ty jsi si vedl ty hráče, že jsi třeba říkal, že do finále bys si chtěl ty nejsilnější, že by se tam měli dostat ty nejsilnější. Ale vlastně reálně si je tam nechtěl ty nejsilnější, nechtěl si vedle sebe být z Chile. Ale když to takhle říkáš, tak můžeš vnuknout těm ostatním, no jo, Vláďa chce ty nejsilnější, tak a kde je tady nejsilnější Vláďa, ten hodně hraje, tak pojďme to udělat. Já jsem to měl hlavně v hlavě srovnaný tak, že finále bude o třech hráčích, protože to vychází nejideálněji 7 porotců a 3 hráči z těch 10 vlastně jakoby posloučení. Je to i z toho důvodu, že máš malou pravděpodobnost na to, že by vznikla schoda. A v té trojici jsem se vůbec nebránil tomu, jakýkoliv kombinaci jakoby VV, Chili, Johy z té pětice, která vlastně se nabízela. Protože všichni, co dojdou takhle daleko, si to vítězství opravdu zaslouží. Nějakým způsobem tam došli. Něco museli pro to, aby tam došli udělat. Čili prošla duelama a hrála skvělou sociální hru. Johy uměla správně rozpoznat, kdy najednou je něco někde špatně a správně přešla a těch aliancí měla tolik, že vlastně všude byly otevřené náruče pro to. A na začátku si teda taky musela projít peklem, protože byla vyměněná, že jo? A to nikdy nesvědčí, jako, že nic dobrýho pro tebe, když tě takhle vyhodí. A VV, kterou všichni nějakým způsobem, jsem použil tohle slovní složení, se omlouvám. VV hrála hru, kdy ač se zdála jako velmi slabá,
tak se dostala do finále a tam ukázala najednou svou obrovskou sílu a vyvinula se ve skvělou hráčku. Takže já si myslím, že kdokoliv by byl ve finále z těchhle z těch čtyř do té finálové trojice, tak měl důvody pro porotu stát se Survivor vítězem. To jo, ale jak jsi sám říkal, tak nejvíc by si se bál Chili, kdyby vedle tebe povodě dostal. Jo, takže jo. By v rámci toho, jak si celou dobu hrál, nedávalo smysl, aby si Chili si vzal do finále, protože by pro tebe byla ta největší hrozba. Ano, ano, v tom z toho směru jsem věděl, že Chili do finále nechceme. Potom, co vyhrála už ten čtvrtý duel, si pamatuju, jak jsme s Chili seděli a já jsem říkal, hele, já se tě tady celou dobu snažím zbavit. A je to právě kvůli tomu, jak strašně blízko spolu ty holky mají. A říkám, ale ty si prostě to finále jakoby zasloužíš, ty jsi ho jako extrémně vybojoval. A, ale to je věc, kterou jsem vlastně jako jí dával jakoby hold. Hold za to, co předvedla. Vyhodit jsem jí musel z toho, nebo pokus o to, aby byla pryč, to jsme tady probírali. Prostě to bylo toho, že ta porota by mohla být ovlivněna i těma sympatiema, který já jsem ale nechtěl, aby do té hry jakoby vlastně prosákly, ale mohlo se to stát a to bylo pro mě to největší nebezpečí. Ale vlastně jsem jí to jako napůl přál, protože jsem říkal, to tak zabojovala a ukázala se jako tak strašně silnou hráčkou jít čtyřikrát po sobě do duelu a pak ještě znovu po pátý, to jako aniž by to v tobě zanechalo nějakou zášť a ono to u ní nenechalo. Ona se prostě vrátila a byli jsme všichni happy a nebylo to o tom, že by na nás házela blesky a někde v boku se s náma nebavila. Prostě fungovala normálně dál, dala to, že to je hra. A tam si myslím, že prostě měla smůlu. No. Mohla dojít dál. Jaký bylo to, když skončila ta hra a vy jste se vrátili do reálného života? A teď myslím to, když jste poprvé vzali třeba mobil a přečetli si zprávy. Protože pokud se nepletu, tak v době, kdy vy jste byli na ostrově, tak začala válka na Ukrajině. Takže vy jste se to dozvěděli až s velkým zpožděním. Nebo tohle jste se nějak dozvěděli jinak? Existují momenty, a bylo nám to takhle vysvětleno, kdy se to informační embargo rozbije a v americké verzi to byl COVID. Kdy je bylo hráčům oznámeno, že na celém světě je prostě nová epidemie, která jako kosí lidi a bylo jim vysvětleno, že teda se něco takového stalo. Česká produkce se zachovala naprosto správně, nejprve obvolala všechny naše příbuzní, na který měli kontakt, aby zjistili, jestli je někdo z nás tímhle s tím konfliktem jakoby zasažen z rodiny. A následně nás informovali, že teda ve světě se stala takováhle věc, ale že můžeme být všichni naprosto v klidu, že nikdo z našich blízkých ani rodin není tímhle s tím konfliktem zasažen a ať se laskavě znovu zase vrátíme a soustředíme se jakoby na naši hru. Přijde mi to fair a mám pocit, že ten hlavní důvod bylo to, že jeden z nočních kameramanů byl kluk, který pocházel z Ukrajiny a žil na Slovensku a my jsme na něm poznali, že je nějaký nesvůj. Prostě ta jeho veselost a taková pozitivnost, takový to příjemný, jako jak se tam pozdravil, ahoj, dneska s váma budu večer točit já, když byste se šli někam povídat, tak mi dejte vědět, abych to měl na kameře a to, jasně, jasně, to, tak najednou chodil jako tělo bez duše a jediné, co mě napadlo, že nejspíš nějaký problém je v rodině třeba a potom se nám vlastně oznámili tady, že tom, že jsme opravdu jako v pořádku, že my se nemusíme tím jako vůbec jako zatěžovat, ať to jako vypustíme zase z té hlavy a můžeme hrát dál, tak tenhle ten kameraman se s námi rozloučil a dostal možnost odletět a vrátit se zpátky domů. Takže o tom konfliktu jsme se dozvěděli, byla to vlastně jediná informace, kterou jsme zvenčí dostali. Ty nějak ten jiný návrat vlastně třeba do pracovního procesu, bylo to pro tebe těžký? Vrátit se do toho do normálního života, zase zvykat si každý den do práce? Já ti klidně řeknu ještě, jak to probíhalo. Já jako finalista jsem se dostal na tu vilu vlastně z webe jako poslední, ukázali nám, kde budeme spát, že ta vila je prostě pro nás všechny, tady je nějaká lednička, tady si můžeš vyprat a tak dále. A tam už se nic netočilo, protože třeba v té americké se točila ta Ponderosa, kde bylo jako... Netočilo a produkce říkala, že to strašná škoda, že prostě jako... Tady, další obsah zadarmo. Tak. Druhý den jsme vlastně, ráno jsme měli nějakou snídaní, oběd a po obědě přišli a řekli, dáme vám dneska mobily. Takže my jsme dostali mobily všichni jakoby kompletně najednou a já musím říct, že pro mě to bylo takový zvláštní vystřízlivění, protože jsme si strašně pochvalovali asi 2 nebo 3 dny po tom, co jsme mobily neměli, jak,
jak jsme čekali, že to bude mnohem těžší se vlastně toho návyku, který běžně máme všichni na mobilní telefon, jak to je vlastně najednou strašně jednoduchý ho nemít, právě díky tomu, že jsi v tom izolovaném světě, kde ten mobil jako nepotřebuješ, druhý ho v ruce nemá, takže ty ho taky nepotřebuješ. Najednou ho vrátili a z té party lidí, která spolu takhle seděla a takhle si povídala a furt měla něco, jakoby, co si to říct, tak se najednou všichni rozeběhli k zásuvkám. Tam zapíchli ty nabíječky a vlastně jeli. A jeli, jako je to přirozený, nějaký první, co bylo napsat rodině, hele, už mám telefon, jo, ježišmarja, zavoláme si, dáme si vědět. Od přítelkyně jsem tam měl namluvených strašně moc vzkazů, protože byla se mnou domluvená, že na každý den mi na takovou jakoby sumarizaci toho, co ten den dělala, takže jsem si najednou mohl pouštět jako do sluchátek ty věci. A pravda primoritní bylo za mě teda alespoň napsat rodině, napsat kamarádům. V druhé fázi jsem začal teprve se pídit po tom, co se děje ve světě, jakoby, co teda, jakoby, že teda válka Ukrajině, jestli někdo z námi umřel, komu se co narodilo. A třeba mě vůbec nezajímaly sportovní výsledky, jako to vím, že jsem prostě jako bral jako informaci, která je prostě úplně půzadu. Měl jsem tam plný content informací z domova a bavil jsem se tím, že jsem měl nasazený sluchátka, poslouchal jsem si ty rekapitulace. To jsme samozřejmě taky chtěli vědět, jak se vede Survivor, a vím, že jsme byli všichni v šoku, že jsme čekali, že by to mohlo být lepší, ale je to prostě jenom ten šok toho lajka, který tomu nerozumí, protože reality show nejsou nikdy jako Top Gun. Podle čeho jste to poznali, že se tomu... ČSFD je velmi jednoduchý. Jo, takhle, jo. No tak to bych zase... Jo, a samozřejmě, tak jedna věc je procenta, druhá věc je, že čteš Ježíšmarja, krutnej střih, slyším vlny, ale neslyším, co si... A najednou řekneš, cože? Tak mě tam šteluje s mikrofonem 5 minut, ten zvukář. A pak je to blbý. A jako opravdu tam, jako... Teď tam tu kočku skovává někde jako za listě, aby to nebylo vidět, aby ten hlas má tam sluchátka, teď mi takhle dává, jako, ať mluvím, jako hlasitěji to. A pak tam je jako stížnost na to, že ten zvuk je prostě špatný, tak si v tu chvíli říkáš, a co jsme tam teda celých 5 minut jako ladili, než jsem začal mluvit. Jakoby, jo. Takže to ti najednou začne mrzet. Jo, nebo teď oni tam nedávají ani kolikátej den to je, teď oni u těch soutěží nepíšou, jak dlouho už tam stojí. A teď si řekneš, tohle to jsou ale jako podle mě věci, které jsou jako úplně jako jasný, že by tam měly být. Teď, když budou stát 2 na kůlu, tak já přece chci vidět, jak dlouho na tom kůlu už stojí a kolikátej den vyšlo sluníčko. A v tom jsme byli jakoby v šoku. A tak ty už si viděl zpětně, že jo, i ty první díly, a tak tam objektivně člověk prostě musí říct, že to bylo jako špatný od A do Z. Já nejsem asi ideální kritik, protože já jsem asi umím se bavit u jakýhokoliv formátu toho Survivoru, jasně, tak ten čas tam není, ten den tam taky není, je tam dlouhý záběr na moře a pak strašně krátký záběr na to, co si povídají na ostrově, ale myslím si, že těch prvních pár dnů se stejně nedělo vlastně nic tak důležitýho. Abych to všechno nevohejtoval, já jsem byl třeba nadšený z duelu. Mně se ten prvek, který vlastně v americké verzi není, jako strašně líbil a říkal jsem si, že pro ty diváky to musí být extrémně zajímavý, když ty lidi, kteří se chtějí někoho zbavit, tak se ho nemůžou zbavit tak úplně jednoduše, protože musí přemýšlet nad dvěma faktorama. První faktor je, koho proti němu dají, aby se ho zbavili, což je první zajímavá taktická věc, a druhá, co se stane, když se vrátí. A najednou ta hra měla aspekt, který u žádný předchozí jako verze nebyl. Pro mě to bylo něco úplně novýho a hrozně mě bavilo nad tímhle s tím způsobem jakoby přemýšlet. A z pohledu hráči nám to měnilo i taktiku, kdy slib já ti nenapíšu se ještě měnil, já ti nebudu dávat do duelu. To znamená, najednou si mohl slíbit, já ti nebudu označovat do duelu jako držitel náhrdelníku, ale klidně ti napíšu. Prostě tenhle prvek se tam objevil úplně na novo a já jsem z něho byl nadšený. To musím říct, že vlastně tato část jela, protože ten souboj tam byl jenom na jeden bod de facto. Kdo vyhrál, tak postoupil. Tak, ale to jsem měl právě opačný problém u těch soubojů o imunitu, kde se hrál třeba na 7, na 10 bodů. A pořád to bylo dokola to samý. A teď jsem to viděl, že vlastně proč je to takhle zvolený, tak aby to naplnilo ten dvouhodinový formát. Je to tak. A viděl jsem všechny díly, ale jako popravdě musím říct, že vždycky u toho jsem měl notebook. A zrovna u té soutěže mi to přišlo, kdy to bylo nejvíc táhlý. Vlastně kde měla být ta akce, protože se tam něco dělo, tak mě to připadalo nejvíc táhlý a zajímavější byly třeba, když jste se bavili o nějaký taktice. Je to tak, ale vychází to opravdu z toho, jak jsem zmiňoval. Ty Turky to takhle baví.
Oni to točejí, protože prostě vědí, že u nich to má ten obrovský úspěch, že to tam ty lidi sledujou, dokonce tureckí hráči tam nejezdějí na nějakých 2,5 měsíce, oni tam jezdí na půl roku. A chápu, hele, nám to tady funguje a ty mě chceš tady jako vysvětlovat, že u vás to nefunguje, ale nám to tady funguje už 14 let a teď já mám ten argument prostě jako na své straně. Jo? Takže pokud se podíváme na to s očima dobrá, proč jako je přece pochopitelný, že turecký myšlení a český myšlení je jako dost odlišný, tak si můžeme vzít příklad jenom českého a slovenského myšlení, o kterém by si neřekl, že je tak odlišný a je Hernais odlišný, protože na tom Slovensku to má ještě větší jakoby dopady na té sledovanosti než u nás. A můžu dát srovnání, třeba Xenka prošla reality show Farma, které na Slovensku už snad nějaký 13. 14. sérii, nevím teďkom přesně, protože já jsem Farmu viděl jenom jednou, protože v Čechách se točilo jenom jednou. A zase si řekneš, ježišmarja, protože tam je to populární a u nás ne. A teď si představ Survivor, který je jako celosvětový fenomén, existuje trošku víc těch jakoby licencí. Nova vybrala tu Turecko a my jí jakoby vlastně jsme zjistili, že k ní nemáme blízko. Tak bych to takhle jako řekl. Ale z těch důvodů jsem si říkal, že to je jako fantastická věc a když se na to budeme dívat z pohledu jakoby fighterů v kleci, klidně můžeme říct Octagon, když už máme tady Ondru, jsme k tomu blízko, tak máš nějakého svého favorita a tebe nezajímají všechny ty duely, které mi s ním proběhnou. Ty si počkáš, až tam bude ten tvůj favorit a chceš vidět, jak on se vede. Zatímco v té americké verzi to většinou už mají těch hodně lidí, tak to je, že prostě vezmou 5 a 5 lidí a těch 5 a 5 lidí třeba táhne nějakou kládu někam, tam něco rozbijou a pak se pokračují a tam ten tvůj favorit úplně nevynikne. A já jsem třeba strašně trpěl tím, že když jsem musel něco dělat ve společnosti dalších lidí a ty lidi ti to kazejí, tyhle, to by se spicnul, jo. A já jsem vlastně byl za to strašně rád, že jsem měl jako možnost na těch soubojích potom dělat všechno jenom já, protože jakmile to bylo ve spolupráci s někým, tak to, že ty bot nepřineseš, ty se můžeš snažit, jak chceš a ten druhý to zkazí, tak tohle z toho já vlastně těžce zkousávám a to si nepředstavit, jak těžce zkousávat to musel tom, který jako je extrémně jako háklivý na to prohrávání. A takže každý si na to můžeme najít jako názor. Je pravda, že i my jsme očekávali, že ta pestrost těch her bude trošku větší. Mrzelo nás, že vlastně to byl furt jenom parkour. My jsme jezdili na ty soutěže kolem jejich skladu, by se dalo říct, kde jsme viděli, kolik různých dílů a jako součástek a všeho tam mají připravený. A já jsem tam třeba celou dobu viděl takový ty jak to naplníš vodou, musíš mít tu ruku nahoře. Jo. A bylo jich tam fakt jako třeba 10-15 a jsem říkal, na tohle se strašně těším. A pak jsem zjistil, že to měli v duelu Daniel proti Tomovi. Jo? A říkám, zrovna tohle nám tam mohli dát. A ten problém je právě v tom, že by se tím nenaplnil ten content toho času. Ty parkoury byly dělaný proto, aby z těch 2 hodin, dejme tomu, byla hodina akce. Super, tak já si myslím, že jsme probrali to hlavní, ale ještě nekončíme, ještě pokračujeme chvilinku pro naše nejvěrnější podporovatele. Každopádně ti děkujeme, že jsi na nás našel čas. Já jsem rád za pozvání, děkuji moc. A gratulujeme ti, protože myslím si, že tohle byla, že to není pravidlem, že tu reality show vyhraje ten, kdo by hrál nejlíp. A podle mě a podle ohlasů, co jsem viděl, tak v tomhle tom případě se to stalo. Takže já jsem za to strašně rád, že to tak je. Děkuji moc. Díky. A vám děkujeme, že nás sledujete, podporujete na Patreonu, kde můžete vidět i tenhle bonus. Díky a ahoj. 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 Myslím si, že Survivor by si mohl zahrát vlastně úplně každý. Problém třeba u toho Natana a Gábora byl, že podcenili to, jaký může na ně mít dopad hlad. Akorát na tu Ivu Pazderkovou jsem se strašně moc těšil, protože tu jsem asi znal jako jedinou. Bylo hezký, že to nebylo o tom, hele, já jsem tam udělal, jsem si koleno, vlastně mě to nezajímá. Ty jsi najednou v nějaký sociální bublině a někdo se do té role prostě vžije víc a někdo míň a co by to bylo za příběh, kdyby v něm nebyly špatné postavy, ty zlí a bez nich by to byla strašná nuda. Ten casting je někdy postavený na tom, že jsou tam krásní kluci a krásní holky. Ta vlna hejtu mi přijde hrozně nefér. Já jsem šel k vyhasnému ohni a vyplýtval jsem tam asi 30 sirek a nepovedlo se mi rozdělat oheň, protože prostě byly navlý mokrý, takže jsem se zase jako mokrý vrátil zpátky. Třeba možnost to rozbíjet jenom o skálu. To stojí strašně sil se do toho kokosu dostat a teď je otázka, jestli ta energie, kterou z toho kokosu potom dostaneš, se vlastně jako vyrovná tomu, té energii, kterou potřebuješ na otevření toho kokosu.